Dámy a pánové, vítejte na tomto velmi krásném úterním večerním streamu se mnou. Vítejte, vítejte, doufám, že se všichni máte hezky, když vám týden začíná dobře a že se nic nestralo. To je takový, bych řekl, relativně důležitý základ, se kterým můžeme tady nějak pracovat a potom se můžeme mít všichni fajně, že jo? Ahoj, ahoj, ahoj Chuňťo, ahoj Tastre, ahoj Jacobe, ahoj Vojko, zdravím vás všechny. Já nebudu nutně kempit, já si to beru, protože mám task na zabíjení s voltačnama na dálku a zároveň s tím chci ještě plnit Shooterborn Heaven. Takže já nehodlám nutně kempit, samozřejmě, že se na některých místech budu zastavovat, budu se koukat okolo sebe, ale to neznamená nutně, že budu kempit. Čau Doriane, čau čau. A trošičku jsem čistil, no ono to nejde poznat, jo. Já jsem lehce hrál. Mám tady takhle místo udělané, mám rozstříděnou munici, jo. Munici mám rozstříděnou. A dál se nebudeme koukat, protože je tady furt stejný bordel, jako byl předtím. Ale je to trošičku více rozstříděné. Plus mám, vy to nevidíte, ale mám 11 milionů rublů, což znamená, že si můžu koupit jednu prémiovou čokoládu. Tak, dneska, jaký máme cíl dneska? A bude to asi relativně jednoduchý, mám hromadu tásků, které potřebuju plnit, ale zároveň s tím potřebuju čistě zabíjet věci. Takže 300 na účtu, přesně 300 na účtu. Můžu si dovolit jedno KFC menu a budu happy. Já potřebuji udělat jednu věc na Shoreline, tam se teď kouknem jako první. A potom budeme asi chodit customy na dormy, protože tam potřebuji zabíjet PMCčka, jako loot se tam vždycky hodí. A zároveň s tím asi rezerva Shoreline, Lighthouse. Měl bych chodit i na Streets of Tarkov, šel jsem tam párkrát. Na to, jak mi jako Tarkov jede relativně v pohodě a nezasekává se nějak a nemá problémy s tím jet na mojem relativně jako mid to high-end počítači, tak Streets of Tarkov bych vám jenom chtěl říct. Předtím, než se pustíme do hraní, takové technické okýnko s Verdem ohledně Tarkovu. Tarkov mapy, když se vám načtou, tak se uloží do flash paměti, do ramek se vám uloží. Což ideálně chcete více ramek, na to, aby se vám nezasakávala ta mapa, nezasakovala načítání, protože tam úplně nezáleží tak moc na vaší grafice, jakou máte, ani na vašem disku, ale na tom, jak moc by vám to zaplnilo reálně vaše ramky jako takové. A normální mapy vám třeba zaberou, nebo si alokují 3, 2 giga, 4 některé. A potom jsou Streets of Tarkov, které vezmou 16 giga na grafiku, která je specificky zmenšená na ty streets. Já to tady můžu ukázat. Tady mám specificky, to bude v Grafex možná. Ano, tady máte dole napsaný Streets of Tarkov Lower Texture Resolution Mode, který mám zaplý. A stejně, mi to bere 16 giga, takže... Neděli valíte Prahy na perturbátora. Hele, tak ideálně fotky nebo video, ale určitě to bude zajímavý. Hele, streets jsou v podstatě jako, no se to těžko popisuje, ale prostě představ si zabydlenou oblast, jako centrum metropole si představ. To jsou streets. A je tam hromada fakt dobrého lootu, jako stačí tam mít, i kdyby si nešel vůbec nikam na prostě centrum mapy a jenom si obešel kraj a šel na extrakt, tak odejdeš třeba s 300 tisíc rubly, s 500 000 bez problému. A to bez klíčů, prostě tam je toho fakt hodně. A problém je, že tam spawnuje hromada ajíček a hromada hráčů, už to tu hru zasekává jako takovou, a potom jsou prostě obrovské. Já jedu třeba na 50 stabilních ish FPSek na streets, a potom se kouknu skrz jedny dveře s pouličním osvětlením a FPSka jdou na 20. A hrají v tom nějakém fightu prostě. Jo. Ale
ta mapa je prostě je náročná, ale ten loot je adekvátní. Já pak jako jsem šel náhodou prostě okolo mapy, jsem si procházel nějaké věci. Našel jsem asi 4 klíče, které jsem prodal dohromady za 500 000, nějaké věci, které jsem použil na tásky prostě a zabil jsem 4 PMCčka, ani jsem o tom nevěděl. Takže prostě ona, ta mapa není špatná, ale literally unplayable. Záleží samozřejmě, jako asi typu, že pokud bych měl možná lepší ramky rychlostně, ne nutně velikostně, ale rychlostně, tak by to možná nebyl tak moc velký problém. Ale i tak, jako lehce ta optimalizace tam ještě hapruje, no. Hele, nebudeme zpomalovat. Já mám rozbitou nohu, dobře. Tady, děkuju. Mám healování? Nemám, protože jsem blbej. Což se mi už jednou párkrát, možná tak 4krát stalo. Tak. A jdeme na shortline. Vezmeme se ten ranní čas. Tak. Náš jediné, co tam potřebuji udělat, je vlézt dolů do sklepení k tomu podzemnímu bazénu a zdrhnout. Pokud zabiju nějaké PMCčka z dálky, bude to jenom výhoda. Jo, Samsone, no. Hodně záleží a já se nemyslím, že to je ani jako, že potřebuješ high-end PC, ale zrovna na streets potřebuješ asi high ramky jako takové. Jo, protože já jsem Tarkov hrál s 1050 tajíčkem. Jo. 1050 tajíčko není nějak jako šíleně nová grafika. A hrál jsem to na medium až na high. Takže to není zas tak velký problém, ale streets už bych tam asi nerozjel. A čím rychlejší ramky, nebo čím lepší ramky obecně, tak tím jednodušší potom bude hraní na těch větších mapách, no. Ono zase, jako, bavili jsme se o tom už jednou, že jo? Ale dlouhodobě byly problémy s tím, že Radeon a AMD karty jako takové, tak po pečích měli takový problém, že vaše textury byly stíny v podstatě. Že každá textura měla jako na 99% prostě zakrytou texturu nějakým stínem. Což už se naštěstí neděje, ale takový menší problém to asi byl pro některé hráče. No. Ale jako jinak to, jinak já teda jsem streets vlastně hlavně, více, no, dejme tomu, hrál poprvé tady tenhle ten vibe, kde jsem v moment, co vyšli, já jsem je moc neskoušel ani. Čau, děli to, čau. A jako můžu říct, že se mi ta mapa líbí prostě. Mně se líbí ten styl prostě toho boje v zástavbě, kde ty se můžeš schovat víceméně do jakéhokoliv vidí okna prostě, výstřižku prostě kdekoliv. A když si někdo nekontroluje úplně každý element té ulice, tak ho úplně v pohodě sejmeš. Je to snajpící sen, ta mapa. Jenom kdyby běhalo trošičku lépe, tak bych byl ještě více spokojen. No. Ty vole, víš, jeli to, že se mi tomu nechce věřit. Jako byl bych rád, kdyby to byla pravda, samozřejmě. Ale vlastně i Keanu říkal, že je to, že by se do toho rád vrátil někdy, že by rád dělal pokračování. Ale dlouho se o tom nic nějak nemluvilo. Ale tak jako možná, že jo. Co člověk ví? Jako bylo by to asi super. Já jsem Konstantina jedničku, byl ten první Konstantin, takhle, viděl relativně nedávno, možná 3 roky, 2 roky zpátky. Buď to bude, nebo ne. Ale mi se líbil, no. Kdyby byla dvojka, bych si nestěžoval, že jo? Jo, Konstantin byl jako skvělej. Už jenom tím obsazením, ale i prostě tím, jak to
bylo nad... Proč musí chcát? Že já jsem si bral snajperku. Já tady tohleto schválně hodím na chuntu. Myslím si, že to je jeho vina, že absolutně vůbec nic nevidím. Tyž do prdele. Hele. To půjde. To půjde. Ty vole, to je hovno vedle hovna tady. Při nejhorší mám tu MP9. Jako já vím, že jsem si vybral jako ranní čas, jo? Že je 6 ráno. Ale jako takováhle tma fakt být nemusela. No, jelikož já se potřebuji dostat na West Wing, což je na druhé straně oproti mě, tak si to obejdu zadem, zkusím vysnipit to, co bude na skavček, co je vzadu v tanku. A pokud mi to vyjde, tak potom prostě odfakuju. Světla přehršel pro optiku. Jo, hodně toho uvidím, když přede mnou někdo bude. A prosím tě, ne, M80 prostě. Ale víš co, Kuntio, furt lepší než TZPčka. To bude v pohodě. Hele, takhle, sorry Kuntio, jo, ale víš kolik jako late vibe lidí chodí furt s TZPčkama do toho? Jako hromada. Je fakt hromada. Neprhám to. Ne, díky. Protože M80 stojí $3 na ráno. Jo, ne, jako fakt zaprvé. Ty vole, už dvě chlepy jsou dnes. Zaprvé na M80 se dostaneš buď to na třetím nebo na čtvrtém levelu Peacekeepera, což je strašně daleko. A většina lidí prostě chodí s TZPčkem. Já vím, že jsem to odemkl nedávno, tu ránu, a myslím si, že to byl level 4 prapora. Protože jako když si to vezmeš, M80 jako má furt jako solidní pene a solidní flash damage. Ale v pohodě je literatur. Lidi se mě pustí jako mluvící záznam a aspoň neuslyšíš, nebo neuvidíš ty zvěrstvosti, co budu dělat se zbraněma. Tak, máme tu stežku? Máme. Vole, jsem se lepil. Nice. Tím se bude mít nějakou cenu. Dobře, no. Ale... Tak. On je trošičku potišej déšť, let's go. Ne, je to o něco lepší. No, což jako třeba, teď jsem strašně toho chuntil, nevím, jak jsi na tom ty s tímhletím vibem, jestli moc hraješ nebo ne. Což mi je to třeba jako víceméně úplně jedno. To jo, řekne tam nějaký stop. A já jsem teď seklej na Gunsmithovi, kde děláš MPXO. A jako lehce mi štve, že tam potřebuješ baterku. Ty vole. Dobře, to je po mně, ale já tam toho snipera nevidím. Hehe, prdeli.
Protože ta debilní baterka nebo laser si tam potřebuje na to MPX, co? Teď ho odemykáš po asi tak nějakém gadgetovi, který je o 4 řady dál. To je prostě nesmyslné. Nevidím o tom vůbec. Čau, refer. Jo, v pohodě. No, ty vole, někde tam je, ale já ho fakt nevidím. Dobrý. To bylo SVDčko. Ale nevypadá to, že tam je někdo další, to je dobrý. To je snad. Čau, Catmane, čau, čau. No nic, no. Super, a už tam někdo je. Bylo. No jako takhle, já jsem měl docela dost daleko spolu, takže se tomu úplně nedivím. Tak, a konečně máme klid od deště na chviličku. Jo, a nemám baterku. Jinak děkuju, adapte, a připomínám, že máme opět aktivní zimní tombolu. Jestli můžete nakoupit klíče za tady naše věrnostní budíky. A máme finální losování je... Nejspíš bude opět okolo silvestrovského streamu, možná dřív. Každopádně bude. Jsou tam velice zajímavé hry, takže pokud máte k dispozici nějaké věrnostní body, pojďte do toho. Jo, jako buď to jedině najít chuntě, anebo prostě... dobrý den. A nebo pokud by se ti podařilo to najít třeba na Free Marketu, ale jinak jako prostě meh. Dobře. Ven. Točka není tak dobrá zase. Na Vojko už jede. A tohle bude taky. To zkusím zvenit. Protože já stejně potřebuji jenom dolů a potom vypakovat nahoru. Ale předtím si koukám, jestli náhodou nemám štěstí a ne, nespomínám. Dobrý, nevadí. Protože pokud bych tady bez problémů... yes! Do prdele. já můžu zahodit tohle, protože to nepotřebuju. Já si teď splním jeden task konečně, ale... Tak. Jo, napaneš rapidku, no. Teď nevím, jak moc riskovat ty vole. Já proto půjdu tak jako tak. Stejně se odsud musím nějak dostat potom, takže... Jo, tak pažbu už mám vyhozenou. To je naštěstí v pohodě. Samozřejmě větší batok bych se hodil, ale... Tak. To je cargo. No. Problém je, že jeden nade mnou bude hráč, takže to udělám takhle. Na chvilku uvidím ještě více šedě než doteď.
Aha, dobře. To je lehce na hovno, protože tady je mrtvej hráč a já se bojím, že nahoře... Jako... Huh. Ne, já to sedu vole. To piču. A já jsem to měl vidět, normálně nevidí, nevadí. Já jsem si myslel, že bude více do ulice čekat týpek. Kde to bych spíš udělal já. Nevadí. Přesně, rozehřívačka. Já se tam naběhnu ještě jednou. Ne, hele, já bych nedokázal streamovat streety. Fakt ne, prostě. Jako mě ta hra na tom párkrát crashla, protože prostě potřebovala více ramky a já už jsem jí nechtěl dát více ramky, jednoduše řečeno. No, uděláme to ještě jednoduše, no, ještě jednou, takhle. A já si vypůjčím... No, něco potřebuju. Já mám ještě hromadu věcí v inventáři, jako vám. Hele, takhle. Tak. Naštěstí nás to jako moc úplně nesere, že jsme teď jako přišli. No vlastně já můžu udělat něco jiného. Já tady mám ještě jednu MPčko, takže takhle. No, zbavíme se tohohle baglu, protože proč ne? Ale. Tak, FMička. Nemám další. Samozřejmě mohl bych se více snažit s tou sniperkou, ale na to můžu srát. Jako ty killy si můžu nafarmit víceméně kdykoliv potom, takže vezmu tam jeden nade, kdyby náhodou. Takhle. Co dopít se helmu. Děkuju. A dobrý. Tak. Dobrý, jdeme na to znova. Mě ani nesene tak moc, že jsem tam přišel o nějaký gír, jako to je mávno to rukou whatever. Mě sene to, že jsem měl to AKčko. To v inventáři. A já s tím umřel. Rozehřívačka slovy většina hinduistů po první smrti, jo. Hele, Sojko, neboj, v moment, co přesedláme na jinou mapu, tak si vytáhnu správný vektor v tom správném kalibru, který zamýšlel Bůh, když vytvářel zbraně, a to jenom 45, protože nikdo neudělal 46. God damn right! Přesně. Bude hezky vektor. Přemýšlím, že tam vytáhnu potom nějaký... Možná na rezervy bych vytáhl SR-25, ale já zase potřebuju snipit. problém je to. Oni teď předělali jeden z, bych řekl, asi nejtěžších tásků, který byl ve hře. Task se jmenuje Shooter Board in Heaven. Je to hodně sniperující task, který musíte dělat.
A kdysi fungoval na tom stylu, že na vybraných mapách jste museli zabít PMCčka na 100 metrů do hlavy. To bylo všechno. Bylo tam asi, byl tam 4, 5 map tam bylo možná. A bylo jedno, čím jste je zabili. Ale museli jste je zabít do hlavy a minimálně 100 metrů. To bylo, bylo to těžký, ale dalo se to splnit, když jste věděli, kam chodit. Hlavně jste mohli používat věci, jako prostě byly nějaký DMRka, takže SVDčko, ST25K, RSAS, mimo nějaké opakovačky, abyste mohli rychleji korigovat vaši střelbu. Potom to změnili poprvé, kdy přidali nějakou mapu a změnili to na, ze 100 metrů na 125 metrů. A to se všichni řekli, jako to je ještě v pohodě, na té nové mapě to bude těžký, ale to nějak půjde. A teď, bacha, to změnili úplně. Teď vám jednoduše řekli, hele, musíte zabít na každé mapě, krom, myslím, že to jsou laborky a faktory, musíte zabít 5 hráčů headshotem. Ale, už to není na dálku, ale musí to být opakovačku. A najednou to mění úplně všechno. Protože teď už to není o tom, že si můžete donést cokoliv a snipit na dálku s jakoukoliv zbraní, která vám vyhovuje. Musí to být opakovačka. Takže Mosin, M700, DVL, kterou jsem tady měl, T5000, SVčko a to je, myslím si, všechno z opakovaček. Ještě VPOčko. A nebo můžete jít na blízku s tím, že si hodíte nějaký Iron Sighty, Red Dot, cokoliv a prostě se budete snažit je sejmout na blízku do hlavy. Obodvoje funguje, obodvoje se bude počítat, protože tam není žádná délka, na kterou musíte střílet. Ale už to musí být opakovačka a proto je nestáším. Protože kdykoliv předtím jsem to prostě dělal tak, a je, hele, já potřebuji zabíjet na dálku, tak si vezmu SVDčko, nebo něco jiného prostě, co mi vyhovuje, s čím já rád hraju. A když se prostě netrefím jednou do té hlavy, tak se trefím na druhou ránu, protože je to semi-auto. A tak nemůžu. A říkám jako, no to není zase tak těžký, je to spíš jenom o tom, že si člověk musí ideálně najít nějaké místa na to, kde bude snipit, protože jako samozřejmě, že může zkusit snipit na jakémkoliv místě, ale některé spoty na těch mapách jsou to mnohem lépe dělané než ostatní. Tak. No, nevím, jestli budu mít podobné štěstí na to AK-74 Nko. A za ty raidy, co tady dneska budeme mít. Možná, uvidíme. Ale pokud se aspoň zbavím toho otázku na shortline, já potom velice rád přesedlám na jiné mapy. Asi prvně to, prvně bych to viděl na ty customy. Tam zkusím zhodit ty killy v dormech. A dál potom uvidím, no. Což už konečně jsem se dostal k tomu, že začínám dělat ty tásky na zabíjení bosů. Ne, strašně dlouho mi to trvalo se k tomu dostat. Ale mám hotového Rašalu, mám hotovýho, jak se jmenuje ten druhý debílek, Šturmana. Teď potřebuju Tagilu a potřebuju Killu, jestli se nepletu. Nestane teda, si myslím, že už mám hotového několikrát. Ten byl docela jednoduchý, tenhle ten vibe, upřímně. Tak. Je to nahlas. No, já teď mám mnohem lepší spawn než předtím. Super. Takže já tam zkusím vyběhnout rovnou a uvidím, jestli tam uslyším hodně lidí okolo mě. Možná bych se zkusil kouknout do nějakých zamčených místností, ale asi spíš nebudu riskovat. Mám jenom laser, dobře, to je, jestli ten nahovno laser nebrý. Nebo potkám sanitara, který mi dá přes zubu, protože ho neuvidím.
Obojí je tady možnost. Tak. Já to udělám asi stejně. Já jsem tam snipil nahoře. Já si vyběhnu nahoru do toho sejfu. Kouknu se, co tam je. A kdyby tam byl náhodou nějaký bitcoin nebo něco, tak ty vole. No to se zaplatí prostě v podstatě samo celý jeden gear, by se dalo říct. G-phone. Dobrý. No a potom rovnou prostě poběžím dolů. Diář druhý, ok. To se hodí. Ach, či je méně. Nevím, jestli je dobře nebo ne, ale... Uvidíme, no. Tak, jdeme na to znovu a lépe. Jinak teda, proč se chodím koukat tady, tak tady může být spawn na červenou kartu do labek. Která, sice nevím, za kolik se prodává tady tenhle ten hype, ale normálně bývá třeba 20 milionů asi. Což, to si raději vezmu. Je velice, velice pěkná cena. Na kterou se jde vydělat velice jednoduše a rychle, hlavně pokud máte štěstí. Takže hovno, hovno a hovno. Asi vezmu tak jako tak, ale bohužel. Vole, dobře. To není tak dobrý jako Bitcoin, ale furt to má cenu nějakých 25 tisíc zase. Takže tomu neřeknu ne. Což je jako, by the way, prdel, GP Coin je prémiová měna z předešlé hry od BSG. Contract Wars. A to si nemyslím, že bude mít větší cenu, než se kvůli celému inventáři, takže to nebudu měnit. No nic, no. Tam jako kdyby tam nebyly zavřené ty já už to mám objevené? Jo, mi stačí jenom přežít, no tak jsem debil, že jsem tady vůbec šel. Jo, už tady někoho máme. A není jediný. Já si počkám. Já nemám, já jako mám, no jako mám relativně něco ztratit, ne moc zase. Proč by mě nebyl dole, že jo? Běžte do prdele. Čuš! Je! Hej, já bych si mohl vzít tolik debilních metazbraně. Vzal jsem si UMPčko, chuntě. Šuš. Laskavě. Tak, easy. Tady do prdele. Nedostanou vůbec. Borci vůbec nevěděli, že jsem tam byl. U
No, takže já vlastně jsem tady vůbec nemusel chodit. Děkuji, že jste přišli tady na můj TED Talk povídání o tom, když procházím sanatorium. Jdeme do prdele. A se to otočíme na to, se to otočíme na customy potom. Co myslím, že bude jako asi nejjednodušší další mapa. Až jestli se tam bude dařit, tak to potom otočíme, hodíme na rezervy jako finál. Protože tam obecně toho mám hromadu na obou dvou mapách. Takže, no, sorry, na customech ne, ale tam spíš budu umírat hodně. Asi dobrý. Což teda jako takhle, lehce mi štve, že jsem ještě potom nestreamoval během toho Halloween eventu, který byl. Protože jsem ho začal chápat asi v jeho konci. Tak jsem začal chápat, jak ten event funguje. Nebyl nutně špatný, ale... prdele. Nebyl nutně špatný, ale... mohli ho udělat lépe, si myslím. Lépe vysvětleno, možná. Kdyby vám třeba fans dal nějaké info do zprávy. Hele, děje se tady tohleto, dávej si pozor, vypadá to zhruba takhle, já trošičku vám objasním, co se děje. Ne. Super. Otevři to. To není nejhorší. Tak, jdeme ven. I když... jaký je čas? 36. Já přemýšlím, jestli jich průma, jestli se mi to bude počítat jako survive, když mám jako poměrně dost lootu nárobaný, ale nemám žádný kill. Nepokoušej to. Jako taky prostě, já nevím, na kolika minutách začíná shortline. Ale mě už si nepamatuju, jestli to je furt 7 minut na to, aby člověk přežil, anebo je to méně. Já si to prodloužím, půjdu do vesničky. A extrakt to napínal. Tady si fakt jako nevím, já si nejsem jistý, jestli to, co jsem si naloutil, protože to nemám ani tolik. By expama stačilo na survival status. Takže mrkat. A možná se ještě něco najdu ve vesnice. Nějaký loot, nějaké killy. A nebo dostanu hlavu od skava. Jestli umřeš, že já ti to psal. Hele, počítám s tím, že mi to omlátíš o hlavu. Funko. Pokud se tak nestane, tak budu velmi zklamaný. Hlavně jako moje logické uvažování je, pokud by se tady někdo spawnul, tak už by tady nebyl. Protože tu vesničku máte vylutěnou za... do 5 minut máte ty důležité spoty. Skalové tady ze startu nejsou. Jediný důvod, proč by tady někdo šel, pokud markuje ten debilní tam. To je všechno. Takže budu spolehat na to, že se nebudu plést. Jo. To jsou ty letázky za teď fail number. Tak se... potom koukneme, jaké máme nové. Ty vole. Dobře, to už možná budu mít na survival status. No jako jo, no. Dobrý. Dobrý den, pánové.
Co pak se tady dělali? Co to máš, PSK? Dobře. Děkuju. Ty vole, Epep, to se málo by viděl na skale, že se s tím takým spawnuje. Dobře. Děkuju a 15 tisíc, děkuju. Jo, proto neumřel, protože měl trikový armor. A VPOčko, které možná nebude mít zase tak špatnou cenu, jsem o sobě. Takže takhle. Dobře. Nevím, kdo to byl, co to bylo. Nebudu to moc riskovat. Já to dost možná byl úzka, ok. Můžeš mi... Proč má čtyřkový armor ten skaf? Proč? Dobře, no, takže jde se páskovat. Jak jsem teď viděl vojáka, jak vylikroval neboha vojáky Hamas o svobodu. A je to tak. Stále je více a více spicy situace na Blízkém východě. Což teda mi připomíná jedno video, které jsem nedávno viděl. Takové ty klasické pro-palestinské hlasy v České republice, co je vždycky velice, velice krásné. Co v tom máš, to nebude nic nového, ale já udělám toho. A jdeme na tunel Královna Elfu Mudala. Tak gratuluju, ale kde jste našel tu zbroj? Takhle, přísám, že jestli to, co tady utíkalo, bylo PMCčko, ale dostanu, tak se omlatím o hlavu sám a nemusíš udělat ty chuňo, jo, ale... Myslím si, že to byl ten skaf, co tam utíkal. A nebo ne, no. Dobrý, vypadá to, že tady asi teda nikdo nekempí. Za to jsem rád. Na to sedu. Dobře, nesedu, přiznám se. Seru na to. Tak, nevím, kdo to byl ten poslední, skrčil se relativně jako rychle, co to okolo něho prolítlo. Možná to byl hráč, který čekal, než se mu markne ten tank, a nebo to bylo AIčko, které mělo dobré reakce. Každopádně tohle je splněný, díky bohu. Já teda vyhodím UMPčko, vezmu, nakoupíme si nějaký hezkýho vektora. A půjdeme si kouknout na custominu. Tak. Prvně teda. Tohle půjde prodat. Tohle tež. Takže tohle tež. Já se vypáskuju ty zásobníky, protože můžu mrdat. Dej to sem. Tak. Prodat, nechat, bla bla bla. Já se to jenom vyřádkuju, potom to střelím, až toho bude zase víc. Teď to nemusím to nutně řešit. A to jsou customy? Jo, to jsou customy. Dobře.
Mám? Gečkovej? Mám, dobrý. Já se nikdy nejsem jistý, jestli už mám nebo nemám nazbírané na kolektora. Tak. Teď, já potřebuju vektora, to je první věc. Dobře. Čau sebe, čau čau. Takhle, a to je na Lightdowns. Což můžeme udělat v průběhu dneška, pokud se k tomu dostaneme každopádně. Ahoj, Skýre. A tady máš vektora za 90 tisíc, kolik je na Free Marketu? Ale ne, za 45, v plné kvalitě. Já, přiznám se, jo, já nechápu, proč lidi neradi používají vektora ve 45. Já chápu, že prostě to není 50 ranej zásobník buben s devítkama, které mají prostě vyšší karence a všechno. Ale tady tohle je 45 vektor prostě, proč to jako nechceš, jako? A zbytek někde, no, nenajdu, protože já chci ještě udělat tohle. Co bude lepší? No tam nebude zase tak velký rozdíl, že jo? Jak moc mi dá tohle? 16,131. 4, 4, 1, 10. Nic, 1, 8. Kolik stojí tady ta sračka? 5000. To je dobrý teď. Myslím si, že tohle bych měl mít dispozici. Yes. Tak. Zbytek si tady někde najdem. Jako třeba tady tady grip. Někde nějakou baterku, prosím. Hele, takhle. A já vím, že tu je hromada věcí, nebojte se, je mi to jasný. A tady je baterka, dobrý. Tak. Škoda, že to není ten hnusný toastovač na té hlavní, wow. Já ale co přemýšlím, že udělám, protože je to vektor. Vektor chce hodně zásobníků, já si vezmu, protože určitě budu mít nějakou, nějak já mám. Velkou vestu, tak. Mám zásobníky do toho někde zbyla? Mám tři, to není ani náhodou dost. Tak, hezky to napáskujem. No tam už je, super, tak. A teď čumte, jak dostanu bantap. A dalších 100 bych poprosil, děkuji. Naštěstí ta munice je levná. Tak. Tohle nepotřebuju. Potřebuju ještě něco na customy, já se vezmu flash jeden, protože kdybych flashoval targety, tak je to dobrý a myslím, že to je jediný, co tam je. Customs je jenom zabít 5 píliček. Ještě bych tam mohl dělat jeden task, ale na ten seru, protože ten je zbytečně těžký. Ale vezmu si Factory Exit. Tady. Full Gear M Shore. Hele, jak jinak, že jo? Jak jinak? Tak, jdeme na to. Dneska byl den audit v práci. 10 minut jsem hledal sluchátko, co jsem měl v uchu, a buchta, co jsem dělal 2 hodiny, chutná a vypadá jako podrážka. Hele, Jay, na to je dobré se napít a prostě přiznat si, že ne vždycky je ten den, že jo? Uvidím, jak to půjde v těch dormech. Zase jako zabít 5 hráčů není zase tak těžký. Na druhou stranu, tam nehodlám čekat celou hru, než tam nějaký přijde, takže pokud tam prostě nikdo nebude, tak to vylutím a buď to zdrhnu, nebo... Mohl jsem si vzít prachy na auto. Seru na to. Už se nechci vracet. Hele, mě by nevadilo, kdyby tam někdo nebyl. Mě by vadilo, kdyby tam nebylo ani kdyby tam nebyli ani hráči, ani boss, a ani aspoň scoutové, abych si levelil charakter.
Takže kdyby tam byl aspoň boss, tak já toho využiju, protože potřebuji zabít jeho gardy na sekundární task, jo. Ale... Hele, při nejhorším mám klíče od sejfu, takže to projdu, vylutím sejfy a jdu do prdele. S mojím štěstím tam budou jenom rubly a eura a to bude všechno. Jinak teda, Chunťo, to je asi zmínka pro tebe, pokud budeš hrát další vipy. Jak změnili právě Shooter Born in Heaven, tak změnili i jeho odměnu. Už to nedává jeden skill do sniper skillu, ale už to dává 5 level upů do sniper skillu. Takže ti v podstatě stačí udělat level 4 sniper skill a dodělat Shooter Born in Heaven a máš hotový všechny tásky na požadovaný sniper skill. Což je luxus, si myslím, protože teď už nemusíš debilně levelit, myslím, že to byl level 5, potom udělat Psycho Sniper a potom až udělat, Shooter Born. Teď je to mnohem příjemnější, jenom je to větší sračka. Tak. Což teda, no, paráda, ale tak daleko se nikdy nedostanu. Ono to není zas tak těžký. Jako je na hovno, když se prostě nedaří. To je prostě vždycky na hovno, protože tě to zbytečně zpomaluje vždycky, když umíráš, když dělá nějaký task, umřeš 40krát během toho, co chceš udělat. Ale k těm taskům, hlavně třeba jako k Shooter Bornovi, není tak těžké se dostat, protože ten ti začíná snad po Weaponsmith DVLku, co je snad čtvrtý Weaponsmith stavění zbraní, což je jako relativně blízko, že jo. Ale tak daleko, aby si dělal kapu, asi chápu, že ne, lehce mimo cíle většina lidí, no. I pro mě v podstatě taky. Tak. Kur nám chčije. Luxus. Dobře. Já to vezmu přes zkratku. Ale nebudu to odemykat, vezmu to normálně přes kopě. Děkuji. Prosím, Tala. dobře. Tak znova víte, Jelichátor. No, ne! Tak. Čau, démone, čau. Flash v dormech. To znamená, že tam někdo je. Jenom já se tam musím dubelhat, protože prostě to je stamina, to já neznám. A pokud to byl flash, je dost možné, že tam buď to bude hráč nebo boss. Riskovové málo kdy hážou flash. By the way, fun fact, čím víc zbraní, tím otravnější čištění. A tlumená střelba. Dobře. Nevadí. Nedám to, no. No, něco jsem tam postřílel. A udělám to jednoduše, takhle. Máme ještě 4 zásobníky.
Tam nebyl mis, jako něco tam šlo tím směrem. Ty vole. Ahoj, Rašalo. To byl hráč. Nechci úplně riskovat, že budu mít signál. Tak. Já to využiju do pásku ten jeden. Nevím, jestli se nutně počítalo, ale tak uvidíme. Dobře. Já mi chybí tropitel, no, hodně, ale ještě tam je jeden nahoře. Tak. Ну чё, неплохой день без мотора. Co budu myslet, že to je nějaký jiný hráč tady ještě. Osm. Dobře, no. Takže popneme ještě jedny painkillery. Jo, problém je, že já mám armor skoro na nule. Myslím si, že tady ještě jeden byl někde. No, já se taky divím, že nemám propital ještě, tohle. Blbeček jsem. Já risknu Mark Trumu. Ale pro, já bych potřeboval proběhnout ještě třetí patro, no, jednou, ideálně. Protože vím, že tam jako někde nejspíš bude ještě jeden týpek. Plus venku je další mrtvola. Flash.
Jo, je pode mnou, no. Já to riskuji ještě jednou, ale schválně. Tohle bylo to PMCčko. Čau Bertoši, jo jo, tady tohle to byly skalové. Ti dva úschodu, ale tady tohle to bylo PMCčko. Tak, já jdu páskovat znova. Fix Beorec. Hele Vektor, já se tady nemůžu, vole, lidi úplně, jo Vektor, je 40... Pětka není tak dobrá. Dobrý. Ty vole. Já jsem vlastně, jo, on tam to svítila ta baterka, ale jsem se nevšiml. Krásné, krásné duo tam přišlo, no. Jo. Hele, jako tři, já jeden guard, vidíš, já jsem tam jednoho guarda zabil, ale funguje. Já jsem to nemyslel, ten první zásobní celý. A, po čem jsem to přejel? Jo, kabel nabíjecí. Ten 100% ještě bude vždycky fungovat. Že by, jo, 38, nice. To nevím, jestli mi odemyká ještě nějaký další 995, ty vole hlava. Tyhle jsem netrefil, no. toho posledního jsem netrefil. To je škoda. Možná kdybych fliknul na tu baterku, tak bych mu tam poslal hlavu, ale ty vole. Ten tam měl hodně dobrý angle. Ale já jsem spokojený, já mám možná 2 killy vevnitř. Jo, 2 killy vevnitř budu mít. Plus tam budou mít tolik lootu, že mi možná všechno neodnesou. A Ragman, ten... Ne, mě už propadly ty věci, nevadí. Co jsi mi dal ty? MPS 7. Co se mi vrátilo ještě? Nic podstatného, super. Takže, batoh. Sluchátka helmu, ale jsem tam z toho nokťák. Vestu. Armor nějaký najdem. Zajímá mě, jestli jsem mi počítal ten kill venku. Počítal, super, takže už potřebuji jenom 2. Což je super. Tak, a... UMPčko je pro sraby. Já nepotřebuji zabít ničím specifickým, takže tam možná vytáhnu znova ještě jednou toho Vektora. Protože to fakt jako drahý nebude. Jenom mi teda, když tak dejte chviličku. Já poprodávám, postřílím věci na flíčko. To se nevyplatí, tohle tam možná bude vyšší cenu.
A zbytek jde trade room normálně. Jo, skýra mám na maximálce. Peacekeeper. To si sežere, potřebuji dolary. Tak. Já jako bordel, ty vole, jsem tady vyházel, abych potom mohl vzít jiné věci. A mě spíš zajímá, já nemám úplně k dispozici nějaký dobrý armor, tady tohle to je trojka, že? Ne, to je čtyřka, ale málo bodová, tohle je čtyřka. 60 bodová? To je trojka. Kupovat si, počkej, vlastně prapor bude mít, že jo? Prapor je debile. Za 170 tisíc korun dá, anebo za 4 diáře. Let's go. Děkuju. Teď. Skýre, Vektor, my buddy. Niko, let's go bowling. Já se nevím ani, co se mi odemyká za čtvrtýho skýra ze zbraně. Tohle je nový. Čistě spodní handguarda, to je zajímavý, ok. Jasně, meč, klasika, ale jinak si nemyslím, že tam je něco novýho. $170 chci zpátky dobu, kde stal 90 tisíc. Hele, kdo by nechtěl, že jo? Víš co, tam si myslím, že to je spíš taky o to, aby... Mě asi nevadí to, že se uměle, dejme tomu, prodlužoval vibe tady tímhletím. Protože mi to přijde lepší, že máš delší dobu, než se dostaneš k nějakým lepším věcem. Což mi přijde v pohodě. Na druhou stranu. A mě ještě více zaráží, když teď prostě potkávám lidi, kteří bez problému běhají s top tier shitem. A prostě je, jako, už se blížíme k late vipu, že jo, ale... Tak. Já bych potřeboval více munice. Děkuju. Tak a heal pití máme jinak všechno. Takhle bych to doplnil energii. Máš jo, nice. Nejmenší problém bude, že já myslím si, že už nemám nějaký, vole, pojebaný i fakt, vole, nemám. A já je zapomněl vyrábět, vole. Kolik stojí salva na plíčku? 28 tisíc. Kolik stojí ta fotra? Dobře, no. A ještě si vezmu prachy na... Kde mám nejnovější stack peněz, vole? To je jedno. Tady. Na auto, kdyby náhodou. Poprodávám hovna. Ať mi to tady neleží mezi klíčima a podobně. A jdeme na to podruhý. Stačí mi tam dát 2 kily, budu spokojený. Ale v pohodě, jako, jeli to víš co, to chápu. Což možná ta česká Grey Zone Extraction, nebo jak se to jmenuje. Já nemám domoděný vektor. Na tady tohoto se klidně zpátky vrátím. možná ta nebude mít jako... progres, který se maže. Ale to se uvidí, až o tom bude více informací. Jo, ještě propital, děkuju. Já si myslím, že bych měl někde mít, ale když tak je prostě koupím. Ano, já nevím, no. Ty vipy jsou prostě takový, že když Tarkov hraješ hodně, tak to nepocítíš zas tak moc. Protože k těm věcem se prostě rychle dostaneš vždycky. Jo.
problém je, že když bys to hrál prostě občas, nebo bys si řekl, hele, tak já si to zahraju třeba o víkendu na 2-3 hoďky, to je potom pro tebe mnohem horší, no. No jasně, ale ber to tak, že do levelu 20-25 to rychle, pokud tu hru umíš. Nesmíš zapomínat na to, že prostě, když se třeba, když přijde nějaký nováček, že jo, který nečekaně to hraje poprvé, tak nebude vědět všechno. A... Inčer, prosím, děkuji. Hele, adrenalíny fungují taky. Seru, na to beru adrenalín, vole. Nebudu teď v mojem celém inventáři hledat ty nějaké zajebané, ztracené propitaly, pokud tam někde jsou. Ne. Adrenalin, bacha. Adrenalin tě vyhýluje víc za kratší dobu. Takže když jsi hodně nahytovaný, to je taková poor man SJ3, jo? Je to poor man's SJ3. To, že to prostě není tak dlouhý efekt a tak dobrý efekt jako propital, je vedlejší. Je to furt rychlej heal. To je to, co potřebuješ. Až budu mít injector case, tak to budu si taky. A potom budu mít ještě méně a méně věcí v gamě a budu přicházet úplně o všechno. A on je relativně malej, že jo, ten healing. To je, si spíš myslím, že prostě adrenalin má být jako nějaká věc, kterou prostě používáš, když dostaneš prostě rychlej hit. Máš třeba ruku minus 50 bodů a tělo minus 30. Ale prostě nechceš se healovat a potřebuješ to rychle dostat zpátky, že jo. Tak uděláš pích a nečekáš na tu dobu, než ti dotýká ten heal z propitalu, protože ten je pomalejší. Ne, to je v pohodě, Šerube, to je v pohodě. Já si jsem schopný radit sám. Tak, no. A pokud mi teď vyjdou ty customy, pokud tam budu schopný sejmout aspoň dvě PMCčka v dormech, asi půjdu prvně na rezerv. Tam mám nějaké rychlé tásky. Hlavně můžu sejít ven pomocí paracordul a icepicku. A potom možná lighthouse budu zkoušet. Nějaké věci mám. Tady je teda mnohem, mnohem horší a byl jsem tam snad 3x, 4x, z toho jednou to bylo hodně sas, jak jsem umřel. Ne, hele, víš co, chuňo, mi to nevadí, když tady se mnou někdo kecá, mi to je jako v pohodě. Já hlavně jako to nehraju na tak profi úrovni, abych potřeboval mít kompletně ticho, na, když fajtím s někým. Samozřejmě, když je to intenzivní situace, tak řeknu šuš, ale... Standa mapa se skavem je, ano, jenže já tam potřebuji dělat tasky, že jo. Dobře. Já prvně skočím na benzínku a až potom půjdu na dermy. Protože pokud by tam náhodou byl boss, tak já potřebuji prostě zabít ty gardy. A hlavně já se cítím docela dobře, protože jsem těm blbečkům vyžral bose, že jo, takže pokud někdo potřeboval zabít Rachelu, tak too fucking bad, že jo. Říkám, navíc tam jako bude tolik díru, že neodnesou všechno, i kdyby byli ve dvojici. A... Nejspíš se mi vrátí ten korun, co jsem tam měl, protože ten bude 100 pro na nula. Nějakýho skala vnitř máme. Eh?
No, ten bude vzadu. Nevadí, já s tím pádem vezmu tady safe. Tam právě, jako já si myslím, že pokud něco vezmou, tak vezmou to, co zbyde z toho, z těch mrtvol skavové. Ale nemyslím si, že skav player bude brát kompletně rozstřílený korun. Nevím, jak jsem ho zabil, ale hej. Dobrý. Let's go, Nedormy. Kolik? 25. Ale já právě jako naštěstí, já už jsem jako v tady ten moment v tom vipu na bodě, kde mě fakt jako úplně neštve, že přijdu o nějaký gear. Hlavně protože já už mám rozjetou Bitcoin farmu. Já mám za necelých 30 hodin 400 tisíc, když vezmu, že nějakých 440, 450, když vezmu, že 100, 300, 250 jde na palivo, tak už mám ten pasivní příjem, buzzwords incoming. Myslím, že jsem tam někoho slyšel, ale to seru, nebudu to řešit. Pokud to někdo vyjde, tak ho prostě zabiju. Nevidím tam nikoho. Takže mi asi jedno. Jo, jako taky, samozřejmě, ano, je mi to líto, no, jako je mi to líto, že ztratím prostě jako dobrou helmu, dobrý armor, hezky vymoděnou zbraň, prostě si to už se nehraje dobře, ano, ale já si to koupím zpátky, jo. Čau, Hellboy, čau, čau. Děkuji. Wow. To je hardečko, bych si možná vzal, protože z toho dělám mapě 20, ale... Přemýšlím, já to vezmu centrem, vole, to můžu dělat. Jenom teda prvně si hodím ibáč. Kdyby náhodou, člověk jiný neví, že jo? Myslím, že napravo někdo sprintoval, takže uvidíme, jestli se tady s někým potkáme nebo ne. Dobrý, to byl skav. OK. Že umřu, že přijde zpětí, ne? Hehehe, blbíc. Tak buď to mám slyšený, nebo fakt jako někoho slyším chodit, ale... Já si vzpomínám, co může a co nemůže jít do toho debilního sick case. Tak, koukneme, jestli tady bude něco zajímavého. Není. A
Říkají ti pak klíč ver, že jsi tolika klíče má. Hele... Já si s nima můžu dělat, co chcu, kdy chcou a jak chcou, jo. Tak, něco zajímavého. OK. Jesko, Hunter a Mutant. A ještě hodiny k tomu, ty vole. Jinak nic, OK. Důležitá otázka, máme tady auto? Máme. Luxus, tak si ho půjdeme zaplatit a půjdeme do prdele. Tady nemusím nutně být delší dobu. To bylo docela blízko. Tak. A čekáme. Hele, jo, jako nebyl tam nikdo, ale jako nemám toho málo, že? Takže vyjedu autem, resetnu a půjdu znova. Nebudu zbytečně protahovat, abych tady čekal, než někdo přijde. Dvacet sekund ještě. Deset, dobrý. Dobrý. Tak. Já si myslím, že tam někdo byl poblíž dvojkových dormů, ale já si raději nechám mutanta, prodám tu TX-15, prodám hodiny. Navíc teda docela jako super věc, opět to nejvíc se ocení Chuntě, protože ten jediný to pořádně zná. Víš, jak jsme se bavili o tom, o Markt klíči? Já jsem ho koupil nakonec, ale koupil jsem ho potom eventu s kultistama, kde předtím stál asi 3 miliony, teď stál 1 000 000, protože se spawnoval na kultistech a přeplnil se tím trh, takže je mnohem jednodušší ho sehnat, nebo minimálně na Free Marketu. Tak, co v tom je? PSK, super, nechcu, pryč, pryč. TX-15 se prodá, ale tohle je dobrý pryč. Teapot, nevím, jestli jich mám hodně, hodiny. Nevím, jestli potřebuju, ale raději si je nechám. Tak, plí. Tohle si nechám na ty pojebané korundy. To je shit munice. Tohle může jít taky na flíčko, tohle se taky nechává. Super. A můžeme jít znova. Já si tady jenom doplním ten stack. Jo, doplním pití. Tak. No, znova a lépe. No, znova a lépe. To bylo v pohodě. Znova a více hráčů v dormech, prosím, tentokrát. To je všechno, co mi bude stačit. Ke štěstí. Kde se? Já si myslím, že jedno záchod. Než to nečte. Dejte mi chviličku.
To je špatný spawn, to je špatný spawn, to je špatný spawn. To bylo... To bylo vypočítané, jo? Bych řekl. Prosím, věřte mi. Jirce, syn. Ne, hygiena je důležitá. Tak, někdo se posadil za AGS. To můžete vidět, jak to tady všechno vybuchlo. Střílí na dormy. Došlo mu munice. Tak. Ne. Prostě jsem si jenom dal na čas a potom jsem už ze sluchátek lehce slyšel, jak vane vítr a říkal jsem si, to není dobrý. A potom jsem slyšel střelbu a říkal jsem si, to už není vůbec dobrý. Kdo dal se mu pepešu? Kéžby, to byla pepeša. Já si říkám, proč tady všechno bliká, protože nějaký blbec tady střílel celou dobu a GSM. Ale vypadá to, že tady nikdo nebyl. Další manuál. Jo, jak jsem na tom s penězma? Mám 7000, to by mi mělo ještě víc, myslím. Vole. Vážně? Děkuju. Je to strašně staré tady tohle světlo. Skar. To nejsou špatné věci. Jenom by to chtělo třeba... Někoho máme na patře. Ty vole, dva tam byly, nevadí. Já jsem chtěl vyzkoušet klasickou... Týpek měl granát, já jsem to slyšel odlištění granátů, pokud se to neslyšeli vy. Takže jsem doufal, že tam třeba nebudou ve dvou a týpek mě nebude stíhat zabít. Bohužel tam byli ve dvou. Nevadí. Přesně, TTV, klasika. Proto já tam TTV ani nemám v tom méně. Tak já jsem nevěděl, jestli poběží dál nebo ne, že jo. Takže jak tam poprvé píknul, tak jsem mu tam prostě poslal ten zásobník. Potom, co jsem prostě reálně chtěl udělat, tak bylo prostě jenom projít skrz chodbu na střechu a tam se skočit dolů, no. Ale tak, nevyšlo, nevadí. Já nevím. Vezmeme tu
To nebude úplně ideální, protože ta nebude mít dobrý recoil. Abych mohl vzít vlastně, no bych mohl vzít mutanta, ty vole. Když jsme u toho, jenom nevím, jestli si můžu dovolit jeho dlouhou hlaveň. Haha, ne. To byl velký svrdle tady tohleto. Velice jsem si to užil modování této zbraně. Dokážu koupit tuhle tu sračku? Nedokážu. To je hodně. Ve stříbrné? Možná? Počkat vlastně, tu jí má... Já jsem debil. Tak, a je, máme vyřešený problém. Jo, jdu na metu. No, sice, hele, nebude to tak moc velká meta, protože... Jo, tady nedám nic, protože mám moc krátkou celu. Jo. Protože prostě nemám dlouhou hlaveň a nechci ji kupovat za 300 tisíc, ale... A... Jo. Já si nejsem jistý, co tam mám, ale myslím si, že tenhle ten tlumič... Mám vyventa. Nemám, dobře. Ale nějaký mám. Ale nechci se mi to hledat, takže to uděláme takhle. Tak, tady je RK2, děkuju. A tady je takhle, děkuju. Vezmu na to potom nějakou malou svítilnu. Takhle, proč ne, že jo? Ale nemyslím si, že budu mít, to je, že budu mít na zásobník do toho, takže... Tak. Jenže si nemyslím, že budu mít BPčka. V minimální hře budu mít, ale BPčka bych mohl mít nějaké, takže to lehce vynahradí. A takhle, já to jenom vyházím věci, sorry. Přemýšlím, no. Dobře, jinak. Mám BPčka, mám 3 PPček, takže tam naládujem PPčka. S tím, co můžu, tak. A teď je, může kupovat prapory. Jo, za 900. Tak, ahoj BPčka. Protože já se toho nebojím. Teď měl být další, že jo, ještě takhle. A zbytek dáme PSK. všechno ostatní moc drahý. To nejsou Full Metal Jackety, to jsou PPčka. Kdybych tam spal Full Metal Jackety, tak jsou tady tyhle ty. PPčka jsou lepší PSK. V pohodě. Čau, musíme, čau. Jo, já udělám jednu věc. Já vajde tu začnu dělat i paky. Jo, PPčka jsou super, kdyby nestaly 900 na ránu, že jo? Tak ale jedu. Dobrý. Tak, což bohužel ale neznamená, že já potřebuju nějaký další medicíny. Ale když píský by mi mohl prodat. A fakt ne. Nemám ještě Bitcoin, ne? Nebo tam už byl nahozený? Už nevím. Prodáváš a fakt ne? Neprodáváš a fakt? Já jsem si myslel, že jo. Jo, prodává, dobrý. 420. Je tam levnější za 30, beru. Nějakému hráči udělám radost. Jo, ale vím, co mi chybí, opět.
Jo, ty vole. Že jsem se předtím neudělal aspoň nějaký jako stockpile věcí, ať tady tohle to nemusím řešit před během streamu a prostě bych jenom fungoval normálně. Ne, prostě. Já to všechno budu kupovat a řešit během streamu. Děkuju. Tak, ale poslední raid na tady to mám času asi. Já se potom kouknu, jak se vrátím zpátky, jestli tam bude nějaký Bitcoin ready nebo ne. A pokud se nevrátím zpátky, tak zkusím skočit to jednoho z Kava na Lighthouse. Uvidím, jak to pojede na Skavovi na streamu, jestli to bude zasekané, jestli to nebude zasekané. A podle toho tam potom skočím s PMCčkem. A pokud ne, tak to bude řešit Razor. Ale pravda to ono, pravda, že ta Bitcoin farma pomáhá. Já časem jí to, že se mi vybuildím asi na ten druhý level. Nakoupím na to věci, nakoupím do toho další grafiky. No potom, když máte za méně než 24 hodin prostě jeden Bitcoin, tak je to... Jde to fakt znát velice rychle, že když prostě si proskipujete den a dva dny, tak najednou máte znova milion. A to jsou třeba tři dobrý nějaký equipy. Pět průměrných. Plus když se teda samozřejmě, já jsem gambler, bohužel. Takže když se mi podaří získat dobré věci z Cavcasey, tak to samozřejmě vynahrazuje věci taky. Což jako zatím, co si budem, no zatím jsem tam nedostal toho tolik dobrýho. Neříkám, že to nebyly dobré věci, jsem tam dostal, ale cenově tam nebylo nic, co by se vyrovnalo zatím ceně moonshiny. Ale možná se povede něco. Tak. No, uvidíme. Říkám, dva kily je všechno, co potřebuju. Já potom budu mít nějaké, z toho dostávám co, intelligence foldery, jestli se nepletu. A kily flashema asi můžu potom udělat někdy solo na faktorce třeba. Já co bych potřeboval teda, na co bych tě klidně zneužil, Chunťo, tak by bylo nastřílení a zabrala. Protože potřebuju nastřílet ten debilní armor. A odevzdat ho pojebu, vole, Ragman to chce, jestli se nepletu. Že se mi s tím nechce chodit jen tak na faktorku a doufat v to, že se Skav netrefí do hlavy, že jo? A nebo že s tím prostě půjdu na faktorku a potom je prostě sejme hráč, protože prostě mě legmetne. Já nechám, proč to někdo neironicky vezme. Protože to je tak strašně pomalý armor, který jako jasně, máš 120 armorů na tyhle... Mohl jsem dostat jiný spawn? Ale prostě ti to zpomaluje, máš zpomalené reakce, hýbeš se jako lednička v podstatě. Jako jasně, samozřejmě, můžeš si píchnout mulu a jako jsi bez problémů, ano. Ale my... Já chci můj high mobility kit. Já chci můj korun, já chci takovéhle věci. Ty sexy věci, ne velký, hnusný, zelený. Se špatným digitálem nabarvený. Vanabí moderní jáno. Baterku jsem se zapomněl koupit. Spíš se bojím, že se tady potkám s jiným hráčem. Z tohohle směru právě. Zleva, protože... Tam je taky poblíž spawn a pokud rašel dormy, tak se tady potkáme předtím. Jo, už je někdo vevnitř totiž.
Dobře. Do piče. Dobrý. To má trošičku větší rýkol, než jsem spolíhal, že bude mít. Prdele. Tak. Nesebral mi toho tolik, naštěstí. Jo, díky, Kuntě. Je to Mark 47, je to AR-ková platforma, která střílí 7,62 na 39 ruskou, no. No, někdo nade mnou ještě je. Nevím, co je to za zrůdnost. No, není nikdy zrůdnost. Jirka, to byl jsem Jirku, hoši. Je to blbý. Já si myslím, že tady tohoto týpka už jsem ale jednou někde sejmul. Mám takový pocit. Tady další skavna, že? Je tady boss! Jo, ale vypadá to, že většinou vyplatil tady týpek. No, tak já udělám tohle, každopádně. Začnu to tady pomalu vybírat. Jo, jo, máme tady hezky gardu. Což ty vole... A nevím, jestli, no, oni se spolují s M-kama, ne s N-kama, to je škoda. Co v tom? To vypadá na igol... Buď to BTčka nebo igolník. Jo. Tak jdeme páskovat to. Já vím, že můžu na ně narazit u skavu. Málo kdy jsem teď, jako fakt za celou dobu, co teď mám Punishera 5 odemklou. Skoro vůbec. Jo, krása, děkuju. Tak. Děkuju. Ne, já to nemůžu dát na to, nevadí. Vypáskuj toho blbečku. Já chci veškerou vaši munici. A potom zdrhnu.
přemýšlím, jak to tady poskladat ideálně, no, hele. Ten hajzl má DMR-ko. Dobře, no. Tak to uděláme v tom případě takhle. Kalak se Bobíčkovi vrátí. Co to má? Ty vole. Problém je, že jsem viděl tři gardy mrtvé, takže... Kde je ten poslední hajzl? Jo, možná bude na horní patro, no ještě. Rejny potřebuju, děkuju. Rolexky. A už přichází. Tak, to by bylo tohle. Kyber není tak dobrý. Faktor je plný. Tady hezky teplili k sobě. Já ale co udělám, tak já to vezmu takhle, to můžu lépe pobrat. A potom se někde schovám a vypáskuju ty zásobníky. Nic to mi nevadí. Tak, co jsi měl ty? Děkuju. Jasně, hovno. A betečka. 10k, děkuju. No, ano, no, jako... To je ve výsledku celý ten problém toho. To prostě nevíš, jak na tom je a bude munice do toho kolaku, takže... Já bych také velice rád chtěl 74, N-ko, M-ko, kdyby byla třeba dostupná, tak 12, prostě proč ne, ale ty vole. Tak tady na chviličku budeme, takže bych se nedivil, že tady přijdou ještě další hráči. Hele, asi by se dala se na 105, nebo jako AKSUčko, že jo, 74 věstčina. Problém je munice do toho, protože většina munice je teď zahazována, vystřílována na Ukrajině. A málo kdo si vyrábí svoji, což je ten největší problém toho všeho. Nět nikoho! Krása. Zajde se zakopla se mi si plnou krabici. Hele, možná. Tak. Dva velké skary, injektor kejsa, luxus, RGOčko, ty vole. Jenom adrenalin nevadí.
Dobře, takže tady se vrátím s velkým baglem. To nebylo moc příjemný. Dobře, hele, tohle má cenu. BTčka. Tyhle, mrdat, to nebude mít tak vysokou hodnotu. Já teda udělám jednu věc. Auto nemáme. Velký problém. Protože potřebuji na ZBčko. No. Tohle zahodíme. Bude procházka, no. Bude dlouhá procházka. To jsou oba dva dlouhé, ale já si vezmu ten novej, protože ten, no, to jsou oba dva stejný, nevadí. Tak, trošičku si uvolníme místo. Vím, že to není tady úplně ideální, ale... Bohužel. Tak. To tady už bohužel prostě nenarvu nic, no, i kdybych chtěl. Ale nemám nejhorší staminu, jako... Mohlo by to být horší, budu se muset hodně zastavovat. Ale ven bych se měl dostat. A jídlo bude problém cestou. Já si teda tady vezmu ještě tohle. Nesmím si vypotřebovat energii. Měl bych být v pohodě. Přemýšlím, jestli to jsou 2 kila, to mi nezlepší váhu odtolik. To byl jenom skat. Vole, jsem se lekl. Já právě jako teda, jeli to, fakt tě mám jako rád, ale tyhle, když mi jen tak jako z ničeho nic pošleš inzerát na Galila, tak ty vole, jsem byl... Se mnou to dělá věci, které se mi úplně nelíbí, jako. Já se pro jistotu jenom nabiju. Je tam půlka, kdybych náhodou potřeboval střílet. Co, Galile? Jo, zvedá mi to stůl, no, bohužel. Já mám pár zbraní, které bych fakt rád měl někdy v reálu. Galil je jedna z nich. A ty starší modely, ne ty nový prostě, modernizovaný, ale ten starý prostě model, který si prošel tu první válkou. O, nejde, jako prošel asi ne, že jo, ale je z toho období. AUK a jednička ideálně, to je jako... Ano. A další tam dobrý věci. Vole, běž do prdele, jeli to. To bys mi neudělal. Hlavně, jako ne, je takhle, já to říkám delší dobu. Já bych k tomu měl, kdybych jako byl sběratelem, já bych k tomu měl takový postoj, že bych spíš hledal věci, které jsou větší raritou, než co normálně nacházíte.
prostě bych nechtěl mít jako kosu a klasickou šťouru prostě, nebo blok dvojkovou šťouru, protože jako tu vidíte skoro všude, kosu vidíte skoro všude prostě. Čezety vidíte skoro všude. A já neříkám, že ty zbraně nejsou špatné, ale kdybych já něco sbíral, tak bych chtěl něco, co je prostě unikát, když ho někam přinesu. V tom dobrém slova smyslu, ne? Že přinesu SKS-ko s integrovaným bubnem, že? Taky pojďte vyšli naši. Jo, jo. Ty vole, to je procházka, tady tohle, to ještě máme 22 minut, to je v pohodě. Kdybych právě jako mohl jít ještě do Kalachu třeba, tak bych šel do nějakého velkého, dlouhého, bych chtěl 762 a potom třeba malou, menší AK S74 Učko třeba, kterou bych si vykrášlil do podoby našich oblíbených meme warriorů z jistého stánu. Jenže prostě všechno jsou čas a peníze, no. Chápu, Shadow, chápu. Taky tam mám jako pár oblíbených, které bych velmi rád měl třeba někdy jako v reálu, ale víme, jaký to je. Bych jako ocenil, no dobře, no, tak. Já jsem říct, ocenil bych jídlo. Minus 13 hydratace, tak to doplním tou vodou zpětně. Tak. Jo, právě koukal jsem se na to. Skoro všude výjimku za blodvojku. No přesně, jako mě nevadí mít. Mně by nevadilo mít M-ku, mě ani nevadí tam jako munice, přece jenom jako, že jo, Gavel střílí stejnou munici, 5.56 nebo 2.23 Remington, že jo. Ale prostě, bude to něco, co normálně na střelnici neuvidíš. Normálně to v partě nebude. Tak samo AUK, tak samo kdybych se dostal ke G36, že jo. Že to už je bohužel drahá záležitost, která není normálně k sehrání, a když už je, tak je to ta debilní DMR-ková verze, která je hnusná. Ty vole, tak vydýcháme se, dejte mi chviličku. Tak. Už se jako blížíme k tomu konci. Je to tak jako ještě 3 zastávky, no. Yes. Jo, vole, to je správný kalibr mužů, jo. Čau, Morsi, čau. Samozřejmě nějaký prostě revolver. O tom sní Pixík, že jo. A ty vole. Ne, dobrý, to jsem se lekl, že je scav sniper a bylo to nějaká kuzni, že jo. Což neznamená, že to nemůže být, ale... Tak. A čekáme, protože hádejte, co nemám staminu, nosím na sobě 50 kg víru. Ale důležité je, že mám zlatý tépečko, že jo? Ve kterém jsou... BGL-ka, okay. Což stejně půjde na flea market, protože za to si myslím, že se v něco bartruje snad. Do prdele. No, byl tam. Dobrý, je mrtvý. Nechtěl jsem to riskovat. Kde mám můj in... Jo, kde mám mulu? A mulu jsem nechal doma. Rozhodl jsem se, že ji nebudu otravovat na tady tohoto dobrodružství.
Jo, jako jsou dní potřebujete to spolu hráli. Přemýšlím ještě co Stark, třeba jako Starkovo, jako G36 by byla něco, co bych třeba jako chtěl někdy. DBLko by bylo super, jenže to by mi úplně, tlumená varianta by mi neprošla, protože to není jediná možná hlaveň, co by znamenalo, že by to bylo A1. Vlastně s novou skupinou by to bylo S1, jestli se nepletu. Dal se sehnat lovecký AS Val, respektive jako de facto to byl AS Val, jen to bylo hodně upravené, bylo to semi auto, ale integrita byla prostě stejná, bylo to furt tlumený a střílelo to subsoniku. Bohužel to dělala jenom ruská firma, která z nějakého důvodu nevyváží do Evropy poslední dobou. Takže není AS Val civilní. Samozřejmě se jako ho dokážeš sehnat z dílu někde poskládat, že jo, ale... Tak, super, to byly teda, nezabil jsem sice Rašalu, ale 4 gardi plus Jirku. Sorry, Jirko. Pokud se na to díváš, Jirko, tak je mi tě líto. Byl to dobrý fight, dal se mi pár hitů. Bohužel jsem vyhrál. V pohodě, Duku. Rainbow, jo, vole. Já jsem taky dlouho už nehrál, upřímně. Já si pamatuju, jak to začínalo. To bylo dobrý, tam se mi to líbilo, protože to bylo více taktičtější, bych možná řekl, než více chaotičtější. Mě by zajímalo. Já tady mám hodně doktegu, ale já si myslím, že možná tady jednoho Jirko už budu mít. Já jsem s tím úplně jistý, ale... Nebo jsem ho možná někdy zabil a potom jsem umřel jenom s tím. Ne, tak nemám tady další Jirku. Ale myslím, že jsem ho už někdy viděl. Zatím se budu stát. Sekirku mám? Mám. Tak. Tohle nepotřebuju. Tohle stažeru. Na chvilku bude takový úklid menší, jo, čete. Tak se nelekněte, když tak. Tohle jde na flea market. Tohle jde sem, fold, říkám fold. Bastion je čtyřkový, to si nechám, kdyby náhodou se to někdy šiklo, tak. Teď sem, prodat. Badge na kolektora mám, super, takže prodat. Tohle potřebuju, takže to se někde nechá, nevím kde, prostě tady to mrdnu. Možná mám hodně věcí v inventáři, ale já to budu popírat do té doby, než ho budu mít kompletně plný. A až potom si přiznám, že mám problém. Tak, Rolexky, já nevím, jestli mám místo v těch junkboxech. Mám, super. Tak. Tyčo, mám moc velký pohyb granátů teď. Aha. A nevím, co s nimi dělat. Nějaký PSK ještě mám, že? Mám, Luxus. Tak, tady máme krásnou injector case. Která, teda, já se kouknu, kolik stojí schválně. Za kolik jsem si teď vydělal. 300 tisíc, to není špatný. Dobrý úklid, to názíš. Ne, tady tohle to je na prodání, co tady vidíte. Tady tohle je úklid relativní. A přemýšlím teda, že... dobře no, tak začneme nosit injector case. Což znamená, že adrenalin SD6, kdybych potřeboval... A... další nemám, takže to je jedno, vezmu ještě jedno SD6. Myslím si, že bych možná někde mohl mít nějaký, nemám.
Hele. Hop. Hop. Kde jsou ty propitaly? Pojď sem. 33 tisíc jeden. A na free marketu stojí méně. Já rád utrácím. Kdybyste si toho náhodou nevšimli. Tak, prachy k sobě. Factory klíč ven. No, tak to zopakujem, že jo? Proč ne? Já teda kouknu, myslím si, že to by jeden kill mohl být. Customs. Jo, už jenom jeden kill v dormech. Budu spokojený. Tak, co tady máme? Bolty a skrunaty. Co za to dostanu? Takže to dělat nebudu. Skavy z dálky víc než 20 metrů. A 6x customy. Já to vezmu, když jak to udělám ještě během zítřka. Tak, tohle chci. A tak, dohodíme to, hodíme si palivo do generátoru. Nemám bitcoin. Kesel jsem. Tak. Tady jenom udělám v rychlosti pár věcí, protože vím, že tady tohleto bude mít value větší u terapistky než na flíčku. Tak. Ahoj mechaniku. Ne teď. Tak. O 15 000 víc, let's go. Takže baťovské ceny, protože co jiného je lepšího, že jo? A kolik stojí manuál na... Dobře. Tak, zbytek prodáme potom. Tu si nechat ten kill, Grim. Ale jo, proč ne? Aspoň si můžu odnes větší loot. Dáme si 8 ráno. Tak. No, hlavně to, hlavně jako jsem se aspoň zbavil toho tasku na zabíjení gardu, což... Je to další hotový. Přemýšlím potom, že asi... Já to asi vidím, možná, že zkusím jeden rezerv. Tam zkusím zaběhnout. Já bych potřeboval se nad klíče. Na... jak se na ty, na... To já se zapomněl, jak se jmenují. Na zaobčené místnosti, které jsou v polnech, v těch velkých ubikacích. Tak tam to potřebuji projít pro Rogmana. Takže jako pokud přežiju, tak bych tam asi šel s tím mutantem ještě jednou. Bude to jako relativně dobrá zbraň, zvlášť na mapu, kde budu hodně high-end věci. Tak. Super, tady se načítáme. Nic zajímavého se naštěstí neděje. Krom teda těch jasných věcí, co se dějou. Jo, další věc teda. Nevím, jak budeme mít teď tenhle ten víkend rozdělený s Bobíkama. Fixík, asi jste to poznali včera, Fixík je znova nemocný. On za to nemůže, jo. Ale je. Takže možná budeme mít trošičku rozdělený zase víkend. Budeme mít rozdělené opatrovnictví o vás. Každopádně jsem od Doriana dostal krásný dárek a to je Stronghold Crusader, ten remasterovaná verze, nebo co to je, která vyšla dneska. Kdyby mi to napsal dřív, tak jsem to hrál dneska, ale buď to hodím, nevím, jestli zítra bude válka, zeptám Doukýho. Možná bych to hodil zítra, pokud by nebyla samozřejmě, pokud bude, tak to asi hodíme na víkend, nějaký den si tam vezmu a koukneme se na starý dobrý novodobý Stronghold, který určitě bude funkční, určitě tam nebudou bugy a Greg si určitě vyhraje s televizkou.
A já se na ně těším, no. Já jsem hodně hrával Strongholdy, hlavně teda skirmiše, málo kdy jsem hrál kampaně jako takové. Pro mě to vždycky prostě bylo si naspawnovat ajíčka, dát si třeba 4v4, 2v2, potom jsem si dával 4v1 prostě. A hrál jsem, dělal jsem si blbosti. A mě to bavilo, no, jako relativně mladýho blbečka. Tak. Ale zatím co můžu říct, tak ty, tak dropy, kde jsem, tady jsem. Té Markrumce nebyly nejhorší, ale rozhodně by mohly být lepší. Já jsem tam předtím našel jednu dokument case, našel jsem tam teď tu injektor case, pár dobrých zbraní, ano. Možná, a tak já jsem se už vyšplhal na cenu toho Markrumče, ale mohla by tam být třeba, já nevím, weapon case, kterou bych si velmi rád odnesl. Já jsem třeba Stronghold 2 nikdy nehrál. Já vím, že... Nevím, jestli to je Stronghold 2, ale byl Stronghold, kde byla částečně nějaká čínská tematika snad, nebo nějaká orientská. Ten jsem hodně minul, jako ten jsem viděl screeny z toho, říkal si, že OK. Warlords, jo, děkuju. Právě, no, jako Stronghold, klasický Stronghold Crusader. Na Crusaderách bych asi řekl, že mám určitě nahráno víc, ale bohužel to byla doba, kdy jsem to prostě na Steamu neměl. Takže jsem, jo, myslím si, že na Crusaderu jsem nahrál mnohem víc. Hlavně si pamatuju na ty klasický, tyhle, ne klasický, ale na to, jak jste si mohli koupit ten nevím, jak se to jmenoval, kde jste si mohli najímat ty sebejít jednotky. Takže prostě hned ze startu pednout veškeré goldy na lučištících nebo asasínek, prostě jich snipenout Norda, protože to je to nejlepší, co můžete udělat. Jdeš do prdela. To byl možná sniperska. Možná ne. Já to zkusím, možná se tady spavne Enko. Hele, efektačko. Hele, víš, že problém s Terrarií je jediný ten, že my bychom se s Fixikem museli lépe koordinovat. To nám nejde. Víš co, abychom se domluvili na termínu, kdy si prostě zahrajem. Aby jsme v tom pokračovali. Protože jako, já bych si klidně, já jsem klamit, že třeba jako nikdy nehrál, že bych se do toho klidně někdy pustil. Já se nejsem jistý, ale... Dobrý. Já jsem se lehce bál, že jsem někoho slyšel na toho. V pohodě, jdu. Já to jako... Je to dobrý dotaz, my jsme vlastně s Fixikem nedokončili snad ani jednu Terrarii, co jsme se rozehráli. Což je škoda, protože Terrarii je fakt jako dobrá hra. Jenom problém tam je to, že většinou... Ne, řeknu to jinak. Některé segmenty jsou hodně obvykle o štěstí, anebo o farmení, což se blbě dává na stream, když prostě třeba farmíte nějaký... rare dropy na event, po případě farmíte event, aby vám padly ty dobré věci, tak to bohužel trvá. Ani nejde o wiki, jako já třeba věci znám na spaměť, jo, hodně Terrarii. Spíš jde o to, že prostě máš různé eventy, ze kterých ti padá jako hodně dobré věci.
které prostě potřebuješ, protože se ti hodí. A ty třeba nespadne ti během prvního, druhého, třetího eventu, možná až třeba na sedmém eventu ti padnou ženy, které potřebuješ. Zvlášť, když máš více hráčů. Čau, jojo, čau, čau. Jo, je to sniperská. Někdo je buď to na třetím nebo na druhém patře. Já se zaposlouchám. No, neslyším nic. Dobře. Máme tady auto. Takže tak, no, jako říkám, Terrarie je super, jenom prostě některé věci tam trvají strašně dlouho. Což není nutně špatně. Protože jako když to hrajete sám, tak vám nevadí, že prostě třeba strávíte 2 hodiny na farmení eventu, že prostě z toho dostáváte nějaké věci. Ale časem to prostě může být už jenom... Já neříkal asi otravné, ale spíš jenom moc repetitivní. Tak, Raven figurína, 5-7. LSAčko a to je 5000, ty vole, pěkný. Dobře. Přemýšlím, jak to udělat. Já si fakt myslím, že tady bude nějaký hráč, ale... Jo, je to... Já jsem ho slyšel. Fakt jako... Tak. Co pak si měl pěkný, jo? SKMK. Tohle si vezmu, děkuju. Co pak si to měl nabitý? To budou buď to čistě tracery, anebo to budou 5 a 1. Někdo je venku. Já tam nevidím úplně. Dobře, já to zkusím. Takže já potřebuji zdrát při nejhorším na Crossroads nebo při nejhorším Smuggler, ok. Chuntě si vzal taky lístek do tom boji, let's go. Tak, tady využijeme propital. No.
Máme někoho na chodbě. A ten někdo se velmi dobře sníkuje, no. Dělej, přeskočte. Tak. Hold, bohužel menší problém je v tom, že nemáme baterku, takže já jsem tam nechtěl moc zkoušet píkovat, protože bych tam spíš dostal. Pojď, otevři ty dveře. Dobrý, sedu na to, zdrhám pryč. Nepotřebuju nutně zabíjet další PMCčko, to co máme v bohatě stačí. Sice jsem tam nahoře nechal jako kompletně celý neobraný jedno, ale... To se dá dělat, jo. Raději přežiju s tím gírem, co mám, než abych zbytečně riskoval. Prosím, ať je tady loď, prosím, ať je tady loď, prosím, ať je tady loď. Je tam, nice. Ale pro ty, co neví, tak tady tohle je právě extrakt, který se vám nemusí vždycky spawnout. No on je tak ideálně v půlce cesty, že nemusíte přicházet most jako takovej, nemusíte se dostat na druhou stranu a pokud tady někdo jako nekempí, tak jste v pohodě hodně. Tak, super. Dobrý, tohle to bylo moc pěkný. Tam jeden týpek na mě krysil, vlastně dva týpci na mě krysili tam v těch dormech. Tam prostě sprintuju, absolutně untouched. Tak, moonshine jsem udělal a ifeky jsem udělal. Chad or Timmy jsem zabil, tak tohle byl Timmy. Jo, 6 jedničky, no škoda, to bylo hodně dobré munice, co jsem tam nechal, a poměrně hezká M-ka, ale tak vzal jsem mu aspoň tu helmu, když už nic. Která jako je takový průměr bych řekl, ale... To ta bezčenka byla mnohem lepší, co jsem našel. No, odnesl jsem minulý raid. Tak, problém je, že já se teď ještě víc zaplním inventář. Já teda RPKčko asi střelím, i když bych ho mohl vyměnit za nějaký čistý kalach, co tam má. SAčko rozhodně střelím. Pětitisícovku se nechám. Protože snipit potřebuji, ale myslím si, že tady je čistě někde nějaký kalach, jo, tady. Ty jdeš pryč, místo tebe jde RPKčko, protože to je prostě čistě lepší. GP coin. Tak. Tohle sežeru. Tohle se nechám. Munici si nechám zatím. Mám evasion? Mám, super. Já si to zase jenom vyskládám. A poběžíme znova, tentokrát dynaminom. Tak, a já přemýšlím... Zaprvé to opravíme, za druhé se vezmeme více PSek. Tak.
A teď mám, tady máme takový jako základní problém, jo. Já bych zaprvé potřeboval tady někam narvat do mojho už tak přeplněného gamma kontejneru, bych potřeboval narvat paracord. Což znamená, že vyhodím ty BPčka, které stejně nepoužiju. Paracord je tady. A za druhé bych potřeboval hromadu klíčů. Dobře, já se v rychlosti kouknu, sorry, že to teď bude trošičku trvat, já se kouknu na klíče, které potřebuju na jeden task. Respektive na více do tasků. Sorry, špatně, takhle. Chci rezerv. Potřebuju inventory check, klíče. Check Tarkov. Tak, já si koupím stejně, a potom ještě potřebuju disease history. Prostě některé tásky, když je chcete plnit, tak jsou zavřené za věcma, které prostě se odmykají jenom přes specifické klíče. Tak, já se teda kouknu ještě, je to RB SMP a RB KSM. Mám jenom XRB PP, nic. Dobře, takže tady nic teda není. Já bych potřeboval třeba další dokument case. Kolik stojí nám? 200 000, dobře. Děkuju. A do toho to budu házet. Když už jsme u toho, tak to oteguju. Tak, takže potřebuju dva klíče, tady tyhle ty. Kde se hezky hledat, kde se nakupovat. Děláme si nákupní seznam. Kolik stojí? 100 000, to je docela v pohodě. A druhý je RBS MP. Ten stojí 80, to je taky v pohodě, děkuji. A teď na úplně jiný task. Prvně, ty jdeš sem a ty jdeš sem. KSM to bylo, že? Jo. Teď potřebuju Orb 3, tu mám. To je složitý tady, mám dvě Orb 3. Orb 2, RB Orb 2, RB Orb 2, super. Takže potřebuju RB Orb 1, RB OB. To je krásné tady tohleto. RB OB. Au. Ale udělat to potřebuju. A RB Orb 1. Au. Tak už nemám 10 milionů, ale ty klíče hold potřebuju. Tak a RB OB. Mám všechno. RB Orb 1, 2, 3, RB OB a ty dva klíče mám. Dobrý. Tak. Problém je, že nebudu mít úplně ideálně optiku na dálku, ale co se dá dělat, že jo? No, jako... Mohl bych se s tím více pohrát. Přemýšlím. Bych na to mohl dát třeba bravo a vyosenou. Já vím, že se můžu dát na to bravo, ale to není tak dobrý, věřte mi. Ale navíc se můžu rozhodnout já sám, že? Tak, tohle jenom pojistíme. Tohle pojistíme. Teď na tom budeme mnohem lépe. Zahodím tenhle. Přemýšlím, jestli mi něco chybí ještě. Asi ne, jako zbytek asi reálně najdu, jenom budeme hluší během toho raidování, protože mám sluchátka, které budou všechno amplifikovat. Tak, jenom teda připomínám, máme zimní tombolu, už jste to tady párkrát viděli, tu zmínku o tom. Jde čistě o losování tiketů podle toho, kolik jste si tady jich koupili. Kdo má nejvíc, má více šancí samozřejmě. A hlavní slosování, dejme tomu, že se to dalo tak nazvat, bude během silvestrovského streamu, takže
pokud by někdo chtěl zkusit něco vyhrát, pojďte do toho. Jít tam s tím, jo, mrdat vole. Tak, rezerv. Jdeme umřít. Hele, pokud bude opět společný Sylvester stream, tak asi bude tentokrát. Já jsem to navrhoval i předtím Doukýmu, že by se mohl udělat prostě ještě potom, až se bude vařit, nebo až bude využívaná kuchyně, takže by se tam dala ještě čtvrtá kamera, která by tam byla k dispozici prostě a mohlo by se jenom přepínat mezi scénama. Tam řekl, že ne. A teď řekl, že tentokrát to teda asi bude, no. Já mezi tím rozšířím i můj repertoár, asi uděláme asi i domácí housky, které budou určitě dobré. A já potom nebudu úplně v prdeli energií. A určitě to přežiju i do finálního hřebu večera. A jako upřímně, jako vždycky s tou bude hromada klipů, že jo? A pokud bychom se, víte co, pokud bychom se náhodou jako nějak nesešli, tak to 100% naplánujeme, takže přes Silvestr prostě budeme mít program prostě. Budeme tady pro vás, budeme se střídat a... Hele, Duku, jo, zase klid. Wow. Jako mohl bych, že jo, Shadowy, mohl bych. Ale myslím si, že tu tam asi jen tak nikam nedáno. Tak, jenom abyste věděli, proč jsem bral ten paracord. Já jakož měl jsem velké štěstí, na jednom bossovi se spawnuje Ice Pick. Je to tool na lezení po skalách, ale spíše po ledových skalách, tady je to na lezení po skalách. Když ho máte, nemáte reálný armor na sobě, takže máte jenom armorovaný rig, jako třeba co mám teď já, a máte paracord sebou, tak se vám odemykají speciální extrakty, které jsou jenom na... Byly na dvou mapách, potom byly na třech a potom jsou, a teď jsou zase jenom na dvou mapách. A to je Lighthouse a Reserve. Ještě jeden extrakt byl na vůcech, ale tam jelikož rozšířili tu oblast, tak ho potom odstranili. A je to mnohem jednodušší, hlavně tady na rezervu, než chodit na ty jiné extrakty. Ale možná by byl lehký a rychlý záznam z cestování s Verdem do Plzně, pokud by to bylo takhle. Protože jsem si zprovoznil systém, jak by se dalo teoreticky streamovat za cesty. Ale to by se muselo ještě více otestovat. Tak. To je strašně na hovno spawn. A jo, to byl granátomet, co jsem slyšel. Luxus. To jsem nechtěl slyšet. Yo. Hello, brother. How are you doing? I'm doing quite fine, thank you. What you doing? Well, not much, you know. Chilling, right. Yeah, same thing. Are we good? We're good. We don't have to fight if you don't want to. Nah, we don't need to have to fight. I'm gonna be heading towards the pawn buildings, so. We're gonna run past it then and go towards the radar. Well, we're pilgrim brothers then. Tak.
Tady jsme se... Tady jsme se hezky pobavili s friendly hráčima, což je rarita, ale... OK, good luck! A teď čím to, jak mi střelí do zadu, chili rice chicken. Hele, jako někdy se podaří, že máte friendly hráče. Je to, jak říkám, rarita, ale... Může se to stát. Což teda... Tady bude nějaký týpek. Já jsem furt nezařídil, vole. Já potřebuji baterku. Dobře, no, tak si vezmeme tady ty dva tásky, Timmy. Jo, jako já jsem z takovýhle interakcí vždycky strašně nadšený. Protože málo kdy se vám stane, že potkáte fakt jako chill týpky na VoIPu. Ty vole, píkni to. Pojď, dělej, píkni to, hajzle. Já si myslím, že střelím vole do toho debilního pytla přede mnou. Aj, ty jsem. Dobrý, no, nevadí. Já si tady vyberu medický, co potřebuju. Plus tady tyhle ty dokumenty. Další salva, super. Další salva, super. Protože prostě od doby, co oni přidali VoIP, ono to není nejhorší. Jako, je to strašně super, zvlášť když můžete jako trolit svoje protivníky. Ale zároveň s tím máte možnost si prostě takhle jako dát k sobě víceméně. Říct si, hele vole, starem na to. Nebudeme se zabíjet a pojďme zkusit kooperovat. Jo, on šel tam, jasně, pro ten loot. OK. A vidíte, jako někdy to vyjde, no. Vypadá, že to je až moc osvětlené tady upřímně, ale... Si myslím, že mi tady chybí stíny. Aha! Dobře. Nechyběly mi tam stíny. Bylo tam debilně rozstřelené světlo a týpek byl v té místnosti přede mnou. Bylo přímo to, no. Přímo v těch dveřích, víceméně někde. Mě strašně mi smatly ty stíny. Maga 06. Ale hele, já 995, no. Měl jsem krásnou interakci s jinýma hráčema. Oni byli příjemní, já jsem byl příjemný. Kdybych šel celou dobu s nima, tak jsem možná neumřel a byli bychom kamarádi, jenže bych tady mluvil celou dobu anglicky. Přesně, oba jsme byli příjemní, prostě chill, že jo, já zatím tam hráče nemusím zabíjet, kdybych tam měl odstřelovací pušku, tak by to bylo něco jiného, protože bych ho asi trefil do té hlavy, ale... A, dobře, přemýšlím, co tam vzít. Bych mohl vzít prostě třeba nějakou namoděnou SR-25. Dole to sice bude na hovno, ale... Nebo vzít prostě ump. Já vím, co udělám. Já vezmu jedno skava a půjdeme na rezerv. Je to jednoduchý a možná tam najdu nějakou AK-12N-ko. AK-74N-ko, protože pokud bych to našel, tak potom bych chodil s SVDčkem. Jakožto poslední Punisher. Samozřejmě, pokud by to šlo, uvidíme, co tam najdeme.
Hlavně to, hlavně horší je taky to, že já prostě já na rezervu mám zrovna hodně PvPčkové úkoly. A no ne PvPčkové, ale úkoly, kde prostě musím chodit do hodně contested oblastí, což většinou znamená, že a je, budeš umírat, že jo. Na druhou stranu se mi dneska docela jako dařilo minimálně v těch dormech, když jsem tam prostě zařval dvakrát. Myslím, že jsem tam nechal dva gíry jsem tam nechal. Tak uvidíme, co najdem. Luxus. A říkám, no, jako já bych byl úplně mega spokojený, bych našel jenom debilní holou, prostě absolutně domrdanou AK-74N-ko. Z nějakého skava, bez pažby, bez dust coveru, s poloviční durabilitou, desetina nějaký v tom. Já bych to vzal, šel do prdele a byl bych spokojený. Já se tady na něco kouknu. Jo, ok, to je v pohodě. No, už se těším, jak potom po streamu ještě budu sbírat všechny ty vyzvednuté lístky do tomboly. Lístky začneme sepisovat do tabulky a... Protože tabulky jsou sexy, to ví všichni. Tak ale jedu s tím načítaním, děkuju. Máme HPčka, let's go. 24. minuta. Tady je mrtvý guard. Dobrý den. Tamhle se střílí v dálce, tohle si vezmu. Tak, jak moc chci riskovat moje štěstí s tím, že najdu více mrtvých gardů nebo najdu bossy, který mě zabije? Je to skat, takže mi to uprdilo. Tady nic, dobře. Já se jako, kde je jeden mrtvý gard, tak tam si myslím, že jsou další těla. Jich asi bude víc, tady je hromada těl. Takže nejdřív. No hele, tělo. Dobře. Dobrý den. Ty vole. Jsou samé pěkné věci tady. Děkuju. Takhle si myslím, že to vypadá dobře. Vezmu ještě jedno tělo a potom jdu do prdele. Když se bojím, že tady narazím ještě na nějaký PMCčko. Tím, že ty některé těla nejsou vylučené, tak... Se bojím, že tady ještě někdo je. Jenom někde repackuje, připravuje se a potom se to přijde vylutit. A nebo je někde mrtvej. Tady je gluhar, že jo? Je to gluhar? Jo, je to gluhar. Helmu se teda určitě vezmu. Co tady máš? Ty tady máš až 14. Bytuju motor. Tak, já si myslím, že můžu jít, kam potřebuji jít. Checkpoint pens, hermetic dory, ale ty jsi špatný. Takže checkpoint pens. Tak jo. Těžké jako lednička. Tak a už se těším, jak se mi splete nějaký scav s player s PMCčkem a prostě mi to jenom pošle. A nebo ještě narazím na PMCčko, to je taky možnost.
A ty seš skav, že jo, seš skav. Co tady děláš, kamaráde? Hlídáš tady něco? Nějakýho třeba, ne? Dobře. Jsem doufal trošičku moc asi. Ale už, prosím, fakt chci, aby mi zase blokoval dveře, to bude zase velká stranda. Nepotřebuju taky rád. Projdu? Děkuju. Ž12 je strašně super, ale munice do ní je drahá a těžko se sehání. A pořádně nejde vymodit na to, aby měla malý recoil, takže ideálně tepujete, jenže to nemá tak... Má to strašně velký bullet drop, takže to není démerko. To je skafný. Při nejlepším se dobře prodává. To je hodně dobrý. Co možná udělám vektora, půjdu s tím. Ale, takhle. To jsi furt piskavé, děkuju. Mě tady chrání hezky. No já to čistě proběhnu a vypakuju. Další mrtvola přede mnou. Já nevím, jestli se mi to líbí nebo ne. Já se počkám na staminu a potom k ní přeběhnu, uvidím co má. Co to bylo? To je skaf, to vypadá. Jo, nemáš nic, co by mě zajímalo, dobře. To vypadá čistý. Jseš skaf, nebo jseš PMCčko? Jo, asi skaf, protože odběhl už. Jo, je to skaf. Tak, ať nikdo nekempí. Nevypadá to, že by nahoře někdo byl. No, sice to není AK-74M, ale hezký armory, dvě hezký helmy, zbraně, které prostě střelím. Já si myslím, že to je jako docela pěkný. A zvuk to má taky pěkný. Tak. Přemýšlím, jakou zbraň vytáhnout teď, protože bych mohl si vzít nějaký jako ProDMR, abych se mohl vzít třeba namodit toho Skara, který jsem sem našel právě. Vzít ho. Hele, tohle se prodá, tohle si chci nechat určitě. To se může prodat, tohle si chci nechat. Medický stopro. Tak, budeme mít lehce plný inventář, jo? Ale není se čeho bát. Já bych říct, že nemám místo na helmy. Ups. Hele, tohle můžu mrdnout sem. Tak, máme místo na jednu helmu. Bych potřeboval ještě uklidit tenhle ten armor, tuhle tu helmu, tak. A zbytek můžeme prodat, a určitě nemám bordel v inventáři. Nepotřebuji prodat ještě ten zbytek, no. Jo, ještě teda granáty, samozřejmě. Tak, 160 tisíc. Ahoj, granáta si, čau. Doufám, že se máme krásně hezky. Protože, jak už známe, víme, je na hovno se mít na hovno. Moudra s Verdem tady. Ano, znamená to deborzilizaci inventáře. Jdeme dělat trošičku větší úklid toho, co tam je naházené. Já zkusím udělat nějaký toho Skara. A nebo Vektora. Obojí je možnost. No asi mám ještě M1, hele, dobře, takhle. To tady postupně začnu mrdat.
Protože vím, které věci se budou prodávat relativně rychle. A zbytek hodím na... zbytek hodím potom normálně Trade Room. Tohle budou mít podobnou cenu. Gold titičko 31,99. Defuel bude drahej? Nebude, jo? Ok, tak Defuel si tím pádem nechám. A... Plyn, dobře. Tak, jde se prodávat. Vypadá, že všechno co není v bedně. Ne, na takovéhle hry nehrajem. Prodám věci, které jsou určené k prodání. A tohle bude mít cenu na flíčku ještě. A ty vole, já to zahodím prostě. Já to už to stejně, já to stejně nepotřebuju na nic. A Jäger to kupuje, jo? Jo, tady rozpovím se mnou vlastně. To nikam nevede, super. Tak, a... Já to vrisknu. No, vlastně, já bych potřeboval armor drake ideálně, ale... Taky prostě, že tady žádný dobrý obstojní nemám, takže na tohle se vyserem. Vezmeme si normální armor. Tak, pacem. Jdeme si hrát. Takže, takhle, tady se nedá nic změnit, bohužel. A tady bych mohl dát shifta třeba. Bych potřeboval ideálně nakonec dát... Nevím, jestli mám ten... Tento meč bude drahej, co? A... Kde je můj oblíbený? Tady. Ne, tady. Tak. Baterku tam mám, dokonce mám dvě, takže jednu odmontujem. Já ten tlumič nemám. Tak jinak v tom případě. Já to je ten stejný tlumič, super. Šikulka tady tohleto. Wave je drahej, no, ale... Když už, tak už, jo. Tak. Teď, já potřebuju nějaký grip, nevím, jestli tady bude nějaký pořádný, je to RK2. Což tam asi klidně můžu hodit. A Vestu sluchátka. Vesta sluchátka. Takhle, jo, někdo dostřel kondory, jo. Za 21 bodů. Ty jdou pryč. Baťužek. Děkuji. A já nevím, jestli mám zásobníky do toho, protože si nemyslím, že mám. Já jsem neměl důvod si je schovávat. Nope. Magazín tady. Tak, vezmeme si, tohle normální stojí méně, jo. Vezme si jich 5, 4, 4, 5. Jsem špatný v rozhodování, smyslu se s tím. Vezmu takhle jeden stack M62. Ty tam půjdou jako první a stejně všechny vystřelím vedle. A co mi tady chybí? Náhradní munice, dlaha, čistý healování, vezmeme takhle. Blbečko, pojď sem. Už přijel M60, co myslíš M60? M60 jako kulomet, M60 jako
co jednoho ještě mohla být M60. To není ani ten granátomet M60. Teď si nejsem jistý. Kulomet, ne. Ale jsou tady zatím dva kulomety. RPKčko a PKPčko. Asi jako, jelikož už přidali PKPčko, tak asi časem budu přidávat i jiné, že jo, ale... Nemám nějakou rozdělenou? 5 z 5, 5 tady. Děkuju. Přemýšlím, jestli na to narvat tu větší optiku nějakou. Mrdat. Stejně to normálně nepoužiju, takže to uděláme z toho nějakou takovouhle věc zhruba. A tohle. Tak já si myslím, že jsem ready na to chcípnout znova. Tak a dlhýska nevypadá nutně špatně s tou maskou, ale uvidíme. Hele, rezerv. Tak. Skoro třetí odpoledne. Ale na pojištění 100 000. Já teda mohu, já se schválně kouknu. Tarkov weapons to be added. Upcoming features. Tak. Já si právě myslím, že tam nějaké kulomety byly dané, dejme tomu. Dobře, takže takhle ne, tady by to mohlo být. Jasný. Mě to schválně zajímá, jestli tam právě jsou ještě nějaké další rádoby kulomety nebo lehké pěchotní kulomety. Je tam DP28, což bych se nedivil, že zase během nějakých svátků, co se týče vítězství druhé světové, tak to tam přidají. A tohle není. Je tam čistě starší RPDčko, RPK74, RPL20, což absolutně vůbec nevím, co je. Ale to jsou všechno ruský zatím. Tady. Ne, to jsou launchery. Hele, ne, no. Žádný další kulomet. Chtějí přidat Maxim ještě do hory, což je teda hezký, ale... tady. Je tam LAMGčko, které bylo v předešlých hrách, takže je možné, že tam že ho přidají. M60 byla v předešlých hrách, takže je možné, že ji přidají. 249 byla v raidu, což znamená, že je dost možné, že to bude v Tarkov univerzu časem. A možná ještě přidají Stonera 96. Opět jako je to možnost. No. Ale to jsou možná přidatelné, není to confirmed od Battlestateu, že to jako reálně přidají nebo ne. Tak. To není nejhorší spawn, já toho využiju, kouknu se ze zhora, jestli něco náhodou neuvidím. Já co ale určitě potom později udělám, tak je, že si dokoupím vícero klíčů.
No, takový blbý pocit, že pode mnou někdo je. Já doufám, že to je jenom blbý pocit. Můžeš... Já se zapomněl, že ne všechny okolo proskakovat. Nevidím tady nikoho nutně. No, já se stejně potřebuji dostat jako jinam. Když už tady jsme, tak tyhle fuck it. Zapotřebuji dostat do tady téhleté budovy, no. Že bych tady potřeboval být ne se Skarem, ale se sniperkou ideálně, abych farmil ty killy. A potom do tady těhle těch budov, což bude prdel, vole, fightit na blízku, no. Nevidím nikoho, jdu dolů. Což jako teď je to, teď jsem v mnohem horší situaci než předtím, protože jsem si nevzal ani rig, ani paracord. Takže nemůžu tady normálně ten extract. Když se tady přiblížím, tak mi to ukáže. Vy to nevidíte, ale že potřebuji paracord a nemůžu to ambovat zármo, takže při nejhorším bych ten můj mohl zahodit. Ale já nechci. Tak, teď čujte, jak se profesionálně tady zlomí nohy. Ha! Nezlomil. Prajer. Jak ho vado? Budeme o tom mlčet? Já vlastně ani nevím, co jsem čekal. Já se nepamatuju, že by byl tady takový sraz. Svedu to na to, že se ta hra určitě změnila. Hele, víte co, vždycky, někdy se prostě spletete s vaším odhadem a stane se tohle, ale to je v pohodě, prostě musíte nad tím mávnout rukou, jako by se to nestalo, nikdo to neviděl a fungujete dál. Já, tyhle škoda, byla moc velká náhoda. Já už se nepamatuju, které všechny místnosti to jsou právě. Což bude sranda potom probíhat každý patro. Tak, tlumižné SKS-ko, to je zásobník, že jo? Nějaký, pepečka další, což znamená, že já udělám tohle a tohle. Nějaký AK, ne? Ne, no. Jo, tady jsme na vrcholku. Zaprvé přede mnou někdo střídal, ale inventory check. Já potřebuju, to jsou všechno už Black Plons, což je přede mnou, ok. Ne, jenom čistě pro jistotu. Vidíte, co na mapě, kde je tolik otevřených spotů, tak... Se raději kouknu, než někam vylezu, ale stejně dostanu hlavu, takže to je jedno. To je shit, to rovnou můžu zahodit. Tady taky není zajímavý.
Tak jo, tak do černého pěšce. Ej, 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 kdo po mě střílel? Doufám, že nikdo, že to byl jenom omyl. No možná nebyl omyl. Jo, furt, tak seš udýchanej, no. Tak, určitě tady nebude žádný hráč. Protože co by tady někdo dělal, že jo? Proč by tady vůbec někdo byl? Ale tady něco zajímavého. Bepečka. Betečka, bepečka. Ty vole. Žukov je hodně dobrý handguard. Jestli byl někdy hrát Battle Builder Master. Hele, uvidím. Já vím, že ta hra jako dostávala update, ale taky trošičku už... Neřekl bych umírala, ztrácela pozornost od hráčů. Jo, to je tady. Je asi lepší slovo na to. Ale jako mě, jo, já na to klidně zase někdy skočím, nevím jak kluci, ale... hele. Tak, tady nikam nezahodím. Co v tom je nabité? Ty vole, 1.7N40. Pěkný. A hele, tohle teď pak nejsou tak drahý, takže se vyčistíme takhle hezký inventář. Tak. Poslední místnost. Tady máme tečka a jinak hovno. Tak. Já bych se teď potřeboval dostat do medický. Nejjednodušší to bude vzít asi zadem. A potom na D2, anebo jít čekat, než přijde vlak. Což obojí jsou strašně na hovno možnosti. Teda nevím, jestli ty dveře normálně bývají zavřené nebo otevřené, takže nevím, jestli už tady někdo byl nebo nebyl. Takže pádně, co já udělám, tak si takhle vezmu. Tak to je super, to rád slyším. Ale nemyslím si, že... Víš co, takhle. Já bych si možná R6 někdy zahrál. Ale myslím si, že jako Doukýho do toho asi nedokecám, Fixe spíše ne a se tam možná. Jo, no je to... Není to Rainbow, které my jsme hrávali, bych řekl. A to jako já jsem třeba nehrál jiné hry než Rainbow Six Siege, jo, ze série Rainbow. Ale... Byl skav někde venku. Ale vůbec nevím kde. A mě se fakt jako ze statku se mi síč strašně líbil, ale... Bo jsem k němu nějak ztratil to oblíbení, jo. Ty vole, dobrý den. No toho asi nesejmu. Ne, když možná tady. Dobře. A jako píkneš, nebo se nem... Víš co, jdeš do prdele.
A se tady vypiju kovu. Já přemýšlím, kdy jsem to jako... Jdeš do prdele. Já přemýšlím, se kterým jako updatem jsem to přestal hrát. Já si myslím, že jak vyšel... Ne, to jsem ještě potom lehce hrál. Jak přišel stadion, si myslím, jako mapa, tak jsem to přestal tak moc hrát. Hele, na agenta už ti fakt neřeknu, to už si hodně, hodně nepamatuju, kteří jako byli poslední. Ale vím, že jak přišel mapa jako ten turnament, ta arena, nebo co to bylo, tak tam mě to začalo ztrácet, ale během toho jsem možná hrál. A potom jsem kompletně přestal potom prostě, nevím, jako třeba 2 měsíce potom, co vyšla ta mapa s těmi agenty, co tam vyšly. Nevím, jaký to bylo, no. To už bohužel jde mimo mě. Tak, tady máme druhý journal. A jinak hovno. Problém je, že teď se osud potřebuji nějak dostat. A mám takový blbý pocit, že to s fodem moc nepůjde. Co zahodíme? Takhle. Já nevím, jestli tady někoho uvidím. Podle té střelby. Horší je, že já buď to můžu zkusit čekat na vlak a zároveň s tím čekat na to, jestli někdo spustí alarm, abych mohl zdrhnout přes dveře. A nebo půjdu na D2, která už je otevřená, takže to můžu zkusit. Ale jo, zkusíme to jít přes D2. Hlavně problém je, že už tady budou skalové. No. Já teda co udělám, tak já se tady zahodím tu jednu X400. Ty světla tam jsou furt jeblé, ty vole. A něco tady je. Naštěstí to bylo jenom skalové. Já tady už bohužel nic nepotřebuju dělat. Já tady potřeba by byly raidři a na ty mám teď poslední dvou fakt smůlu. Tak a teď půjdeme koridorem smrti. Kde určitě nikdo nebude kempit, hlavně ne třeba s granátometem na konci té chodby. To je super, no, ale jako já vím, že během té doby jsem to přestával hrát nějak, jak tam byl ta arena, stadion, turnament. Ať se to jmenovalo jakkoliv. Ale jako nevím, no, s agentama ti nedokážu říct vůbec, jako který byl poslední, během kterých jsem hrál.
Zatím tady nikdo nekempil. Vypadá to, že by tam někdo byl zatím. OK, je to clear, luxus. Dva tásky splněné, let's fucking go. Ty vole, tref se. Seru na to. raději se tady nebudu dále zesměšňovat. Mojím skillem se trefovat do věcí. No. To by bylo hezký. Jako měli jsme dneska hezký PVPčko. Ty dormy byly moc pěkný. Ale to bylo akční, teď se zpomalili prostě ke konci, takže si myslím, že je úplně super light big, jo, protože jsem si zlomil obě hnáty. Tak. Já odezdám ty tásky. Což znamená, že za dnešek, ty 3 hodinky. Mám splněný 4 tásky, což je fakt pěkný, fakt hezký. Jsem s tím spokojen. Horší teda je, že furt musím chodit na ty debilní streety, ale to, jak říkám, prostě to by nepřežil stream. Buď to by mi crashovala hra, anebo by crashoval stream. A ani jedno pořádně nechcu. Tak, terapistko. This is history. Tak, myslel jste zase bugly tásky, co? Jo, lehce hodně, ale to je v pohodě. Tady nic nového není, tak Ragman. Hotovo, krása. To máme teda 2 splněný. Na jakém levelu jsme skončili? 38,5, s tím jsme udělali 38,5. To je moc pěkný. Ale každopádně já se tady s váma pro dnešek budu končit, udělám se to dneska takové kratší, protože bohužel mám hromadu věcí, které potřebuji udělat. Je to tak. Uvidíme se nejspíš v pátek nebo v sobotu. Pokud ne, tak možná zítra samozřejmě. Nevím, jestli bude nebo nebude válka, uvidíte když tak u nás na Discordu, tam určitě skočte, protože tam hromada zajímavých věcí. A při nejmenším tam tak jsou naše notifikace, jestli se streamuje nebo nestreamuje. A hele, toliko asi za mě. Mějte se hezky, odpočívejte si, ať vás týden moc nesere, víme, jaký to může být. Hrajte s námi a já hodím patrony pro naše patrony. To je asi tak nějak všechno lidi. Hele, mějte se fakt hezky a užívejte si. Zatím se hejte. Pa, pa.